Jsem slyšet? Halo, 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 asi jo. Tak dobrý ráno. Tak já dnes tady budu mít přednášku místo vašeho přednášejícího regulárního profesora Hartla. A budeme se dnes bavit o palivých ložiscích, nebo obecně nejdřív bude úvod do ložisek a poté se budu věnovat především palivým ložiskům. Tak. Než začneme, tak bych přece jenom se chtěl zeptat vás, jak vnímáte ložiska? Je to důležité téma? Dobře. Tak to nebrání, abyste nějak reagovali. Tak jak vnímáte roli ložisek? Setkali jste se s nimi během nějaké... Máte nějakou vlastní zkušenost s nimi? A? Většinou asi, když se lhalo, ne? Nebo když vydává nějaký rámus? Nebo když produkuje nějaké vibrace, a tedy i hluk do... Tak nevím, jestli to je úplně nejvhodnější zařízení. Tak, jak s ním pracovat? Dobře, tak se posuneme asi dál. Takže co je cílem vlastně této přednášky? Asi tím hlavním cílem je vlastně pochopit nebo dělat si určitou představu, co vlastně máme všechno zajistit, abychom doručili nebo byli schopni navrhnout spolehlivé uložení, například pomocí valivých ložisek. Takže z tohoto pohledu my potřebujeme a budeme se vlastně zabývat pojmem trvanlivost, jakožto vlastně je jeden z hlavních mezních stavů nebo výpočtů, které realizujeme. A mimo jiné bychom chtěli vlastně získat jakousi širší povědomí, co je důležité při volbě, jaké typy máme valivých uložení, proč vlastně vůbec existují různé typy těch valivých ložisek a co nám třeba umí poskytnout a podobně. Asi není zde prostor vlastně předat úplně kompletní znalost, zatím je to rozhodně velké odvětví, ale určitě byste měli do toho jakýmsi způsobem proniknout. Takže když se podíváme na obsah, tak začneme vůbec definicí vlastně uložení a podívat se trošku ze široka, co to znamená a jaké ty druhy a principy tam máme. Potom přejdeme na valivá uložení a valivá ložiska a v nich zmíníme zase ty hlavní specifikace, rozdělení a podobně. A pak se budeme věnovat dvou hlavním výpočtům, na statickou únosnost a na trvanlivost, to znamená, řekněme, cyklické zatěžování. Tak, pojďme začít uložením. Co si kdo představí pod pojmem uložení? Tak uložení je vlastně součást, která nám zajišťuje buď lineárně posuvný pohyb, anebo rotační pohyb. Jo? Takže uložení vlastně jsou všechny součásti, které nám dovolí v tom stroji realizovat to, že se něco otáčí nebo se něco posunuje. My pro toto řešení vlastně už můžu nastínit, že máme možnost vždycky volit buď kluznou variantu, anebo valivou variantu. Hned od začátku asi řada z vás získá ponětí, co je vlastně jako lepší. Dá se říct takhle jednoduše, co je lepší, jestli valivé nebo kluzné? Přesně tak, podle toho na co. Takže trošku to navádí na nějaké prvoplánové rozhodnutí, valivé je lepší, ale pro mnoho řešení je třeba i ta kluzná varianta buď dostatečná, anebo nám docíluje dokonce parametry, které ta valivá úplně tak nezvládá. Takže se nedá říct úplně jednoduše, že byste řekli, že valivé ložiska jsou vlastně, valivé uložení jsou vždycky lepší než ty kluzné. Ale v mnoha případech to třeba tak může být. V jiných zase ne.
Takže pojďme se podívat na to globální rozdělení. Takže když se podíváme podle jakéhosi druhu tření, tak to je takový první příměr nebo první hledisko, které nás napadne. A tady v tomto případě u valivých je logicky valivý odpor, někdy bychom mohli říct valivé tření. Ta podstata těch ztrát u valivého kontaktu je jakého typu? Kde se vlastně ztrácí ta energie? Nebo čím se ztrácí? Máte v tom jasno? Tření se na teplo, to asi jo, to vlastně kdekoliv, kde tření a nebo jiné procesy, tak se mění na teplo, to je ano, ale díky čemu se přemění na teplo? Deformací? Ano, to je správně, může to být deformací, ale pokud ten materiál reaguje elasticky a já vlastně všechno, co do něho uložím, tak vrátím, tak je to jako pružina ideální a v tu chvíli ne. Jakékoliv odchylky od této ideální elasticity, tak samozřejmě už jsou ztráty vlivem třeba plastických deformací, případně nějakého hysterezního chování při tady tomhle deformačním procesu. Určitě ano, správně. Třeba například, pokud byste někdy byli polymerové ložiska, tak ty to můžou být poměrně podstatné. Nějaký další zdroj? U valivého kontaktu dochází k nějakému skluzu. Vidím, že řada z vás přemýšlí nad tím, to se mi líbí. No, takové nabízí se říct ne, ale zase bych se takhle neptal. Takže ano, přesně tak, je to správná odpověď. To znamená, skutečně i tam je skluz. Jo, to si představit, proč to tam je, je z toho důvodu úplně nejjednodušší, aniž bych třeba kreslil v tuto chvíli, tak zkusím jenom říct to, že ten valivý kontakt vždycky nese sebou nějakou konečnou nebo plochu, která má nějaký konečný rozměr, konečnou plochu. Takže nikdy nemůžeme mít v podstatě dotyk čistě v bodě, to už byste z přednášky z tribologie měli vědět. A to, že tam máme v podstatě nějakou kontaktní plochu, tak v té ploše nemůžou být dost často rychlosti obou dvou povrchů totožné. Jo? Protože každá ta místo na té ploše má jinou vzdálenost k aktuálnímu středu otáčení. Jo? Takže jenom takto jednoduše. Samozřejmě bychom to uměli si konkrétně třeba i nějak jako analyticky odvodit, jaké by bylo skluzové pole v tom kontaktu. A ještě se dostanu k tomu na jednom obrázku, tam si to vysvětlíme trošku detailněji. Takže jenom teďka zkuste vnímat to, že je tam i tady tento zdroj. Takže to valivé, vlastně proto říkáme, to valivý odpor, který nese i nějakou skluzovou složku. No a pak můžeme mít úplně bezkontaktní, což může být třeba nějaké magnetické uložení. My víme, že ty valivé uložení vedou na takzvaný styk nekonformně zakřivených těles a ty kluzná na styk konformně zakřivených těles. V čem je ten rozdíl? Je vlastně v tom, jak popisujeme a co známe o kontaktních procesech, když začneme vlastně detailněji řešit konstrukci těch ložisek. No, dost často na úrovni valivých ložisek my vlastně nepotřebujeme moc vidět dovnitř, i když abychom si vysvětlili některé ty původy a řekněme zákonitosti, tak přece jenom se toho budeme muset dotknout, ale když byste byli konstruktéři těch valivých ložisek, tak tomu samozřejmě musíte rozumět víc. U kluzných ložisek je to dost často situace, kdy ten systém je jako víc otevřený a musíme víc a víc rozumět pro regulérní návrh toho ložiska musíme, pro správný návrh musíme tomu rozumět. Tak samozřejmě víme, že pak se k tomu pojí různé mechanismy mazání. V případě těch nekonformních kontaktů máme takzvané elastohydrodynamické, to znamená za přítomnosti maziva, které vykazuje viskozitu, tak dokážeme získat hydrodynamický efekt pohybem toho maziva v klinové spáře. A když se tomu připojí ještě elastické deformace, které u těch nekonformních kontaktů musí existovat, protože bychom jinak měli nekonečný tlak, protože prvotní dotyk máme v bodě nebo v přímce, tak z toho už víte, takže tady navazuju na tu přednášku z tribologie. A u konformních víme, že tam rozdělujeme víceméně jakoby dvě možnosti. Máme buď šanci navrhovat ty ložiska, že budou dominantně v mezném režimu mazání, anebo v kapalinovém režimu mazání, a tam jsou také dvě varianty.
buď to bude hydrostaticky, anebo hydrodynamicky. To znamená, hydrostaticky musíme externě dodávat to tlakové médium, u hydrodynamického se nám tvoří z titulu toho pohybu zase z důvodu vlastně klínové spáry, nebo existence klínové spáry. Takže pokud víte, už tření, už jsme si to komentovali, pojďme dál. Znova bych zkusil se poptat, tady je porovnání vlastně těch dvou valivých a kluzných ložisek. Co vlastně oni můžeme získat, jaké jsou vlastně řekněme výhody a nevýhody. Zkusme to dát zase dohromady. Tak co koho napadne pro jednu nebo druhou kategorii? Ještě jednou prosím. A ano, je to spojeno potřebení, ale stejně ty kluzné jsou spojené s opotřebením. No, naopak, jak jsme si už řekli, hned dám prostor, naopak u těch kluzných tím, že vlastně tam jakoby čistý skluz, tak vlastně tam daleko větší procento toho skluzu než u těch valivých, kde jsme si už vysvětlili, jenom abych řekl, tak to procento skluzů valivých je řádově prostě jednotky procent. Jsou to třeba 1, 2, do 5-6%, záleží podle typu ložiska. Takže ano, u obou je potřebení. To není nějak, má to své specifika, ale není to to hlavní, co to dělí. Někdo další? No, částečně ano, částečně ne. Vlastně absolutně kluzné ložiska hydrodynamické umím navrhnout pro daleko vyšší otáčky a daleko vyšší zatížení. Ono dneska už umím i ty valivé pro velké zatížení, ale spíše pak jde o charakter zatížení. Takže to, co určitě můžeme rozdělit, tak kluzné jsou daleko lepší pro dynamické zatížení. Jo, zase se to dá zpětně dovodit k tomu režimu mazání. Hydrodynamické ložiska jsou mazané takovým poddajným mazacím filmem, který má díky té viskozitě ne tak vysoké, má prostě takový tlumící efekt. To znamená, jakýkoliv vráz se vlastně utlumí v tom mazacím filmu. Ty elastodynamicky mazané mají velmi tuhý mazací film. Takže cokoliv se vlastně přenese přes ten mazací film přímo do těch povrchů a projevuje se vlastně špičkovou růstem tlaku, který pak souvisí zase s únavou, jak si to vysvětlíme později. Takže určitě ten charakter zatížení je něco důležitého. Měli bychom možná se vyjadřovat třeba k ceně. Které jsou levnější? Kluzné. Takže určitě cena. Co nějaká zástavba? Úplně to z toho nevypadá, ale možná napravo v kluzné ložiska víte, že jsou třeba i u spalovacího motoru na klikové hřídely a tam jsou poměrně kompaktně řešené, takže určitě zástavbě jsou na tom lepší ty kluzné než ty valivé. Jak je to z hlediska nějakých jakoby podmínek pro to mazání? Co byste řekli, že vlastně má jakoby horší, náročnější mazat? Obě dvě? Kluzný. Přesně tak. Jo, ta přednáška se bude vysvětleno proč, ale je to tak, že tam musí být oběh a já musím zajistit v každém cyklu, že tam vlastně na vtoku je dodáno mazivo, které kontinuálně vlastně vytéká z toho ložiska. U těch valivých tohle umí dělat za provozu to ložisko jistým způsobem samo a proto víte, že třeba i 80-85% valivých ložisek, nebo pokud to neví, tak vám to řeknu, je třeba je dneska provozováno s trvalou nápětí pomocí plastického maziva. Takže určitě z hlediska takovéto řešení je prostě daleko méně zakrytované, daleko méně náročné, než to, pokud mám to kluzné ložisko. Jak je to nějaké další porovnání? Tak co nás ještě napadlo? No, tak já už promítnu ty věci, které tam jsou. Takže samozřejmě u valivého ložiska já mám šanci přenášet axiální i radiální zatížení, to jsme třeba nezmínili, ty kluzné ložiska musí mít konstruováno jako axiálně radiální, to znamená tady tyhle čistě radiální varianta by neuměla tu axiální sílu přenést, abych tam musel mít ještě prostě část, která má tu axiální plochu, to znamená to čelo bych musel taky opatřit to vlastně druhým ložiskem, řekněme, když to mám radiální kuličkové ložiska, které umí přenášet jak radiální, tak axiální zatížení. Rozhodně z hlediska provozních podmínek, a to jsem tehdy mohl doplnit, když jste to zmínil, tak ne tak až nejvyšší rychlost, ale třeba u valivých ložisek je daleko lépe snášejí širší rozsah rychlostí. Oni daleko lépe umím zrealizovat tak, že jdou skoro od klidu
až po, řekněme, jeho maximální otáčky, kdežto pro třeba hydrodynamicky mazané kluzné ložiska já to rozpětí otáček mám poněkud užší. No, víte, třeba u spalovacího motoru ty volnoběžné otáčky jako nemohou být velmi nízké. No, maximum můžu mít třeba 5-6 tisíc, volnoběh třeba 500, takže mám tam nějaký rozsah desetinásobku. Jo, tak to je samozřejmě nejenom z důvodu těch ložisek, ale zároveň i ty ložiska skutečně takové mají, jinak by nebyly prostě hydrodynamicky mazané. Tak, tady u kluzných jsou nižší nároky na přesnost při výrobě. Ano i ne, ono u toho kluzné, u těch valivých ložisek samozřejmě veškeré to ložisko je vyráběno jako velmi přesně a samozřejmě to klade požadavky i na uložení na hřídelích. Ale to kluzné ložisko taky není úplně jednoduché. Jo, později se dozvíte, že taková základním parametrem kluzného ložiska je takzvaná radiální vůle a ta se pohybuje na úrovni půl promile z průměru, takže vlastně polovina tisíciny. Takže pokud je 50, řekněme 56 nějaké běžné ložisko pro spalovací motory, tak má někde kolem 28 mikrometrů radiální vůli. A 28 mikrometrů je vlastně jakoby to, co tam chci, a teď já samozřejmě z titulu tolerancí budu vždycky plus minus něco takového. Takže pokud to nechci mít minimálně 28, tak maximálně to třeba může 50 a pak samozřejmě musím v tom návrhu nějak počítat s oběma variantama. Takže já myslím, že toto stačí, zbytek si přečtete, ty hlavní věci jsme asi probrali, vidím, že na to umíte reagovat, to je fajn a přemýšlel nad tím. Pojďme dál, tady už to projdeme trošku rychleji, tak samozřejmě my, co rozlišujeme, tak dost často rozlišujeme a je potřeba vlastně řešit, jestli chceme přenášet radiální zatížení, pouze axiální zatížení, anebo kombinované, to znamená radiální a axiální. To je u toho uložení jakoby zcela vlastně zásadní. A samozřejmě, jak ty kluzné, tak valivé varianty mají vlastně to řešení pro obě dvě ty situace. Samozřejmě obecně, jak jsme si už řekli, tak tady to kombinované zatížení, ty valivé ložiska zvládají daleko, řekněme, elegantněji. Pak dalším takovým hlediskem je časová proměnnost. To už jsme taky komentovali, tak je to nějaký vstup, to znamená to dynamické zatěžování, všeobecně ty kluzné varianty znášejí lépe. Pojďme dál, tohle obrázek, kde bych vás přesvědčil o tom, že právě ty kluzné ložiska jsou na tom lépe z hlediska těch provozních otáček i zatížení, takže se podíváme na osu X, tak máme rychlost, na ose Y je maximální zatížitelnost a ta červená oblast jsou hydrodynamicky mazané kluzné ložiska, ta žlutá oblast jsou valivé ložiska a ta modrá oblast jsou kluzné ložiska s mezným mazáním. Takže vidíte z toho, že vlastně to, co nám dovoluje ty nejvyšší zatížení a i otáčky, jsou ty hydrodynamické. Samozřejmě pro ty valivé máme proto technologie. Jsou vysokootáčkové ložiska, v tu chvíli se snažíme ty elementy dělat z lehkých materiálů nebo s nízkou hustotou, takže například keramika a podobně. To je třeba důvod, proč tady ta čára potom. Tohle jsou běžně ocelové a potom umíme dosáhnout pro nějaké speciální aplikace, až tady vlastně posunout tu čáru ještě mírně doprava. Takže pojďme už na samotné valivé ložiska, že v tuto chvíli se už vlastně odprostíme, prozatím se odprostíme od těch kluzných ložisek a pojďme jenom na ty valivé. Tak základní názvosloví, respektive asi nikoho nepřekvapí a všichni si to přečtou, tak tvoří valivé elementy, vnitřnější kroužek a musíme mít tam klec. Musíme tam mít klec? Ano? Nemusíme. Takže nemusíme, ale většinou ji tam máme. Co nám zajišťuje ta klec? Právně? Ano? A když jsme to tam neměli, tak bych tam museli mít tolik, že vlastně jsou stabilní sami o sobě. To znamená, ty vůle jakoby po ovodu by musely být tak malé, aby vlastně to bylo celé stabilní, že? Ale to třeba v mnoha těch nejběžnějších případech vlastně nepoužíváme, protože se snažíme vlastně dost často nejefektnější způsob, jak to smontovat, je tady tento, to znamená zhluknout ty kuličky na jednu stranu, vložit ten vnitřní kroužek, v tu chvíli rozdistribuovat rovnoměrně ty kuličky a vlastně slisovat nebo vložit případně nějakou nacvakávací klec, která udrží tu separaci, to oddělení těch kuliček.
No, samozřejmě, když to tady nemáme a máme vlastně ten takzvaný plný počet kuliček valivých elementů, tak musíme řešit nějakou plnící drážku a spojené, řekněme, komplikace s tím. Tak. Tak. Ještě jeden obrázek, který vlastně říká nějaký rozpad toho ložiska. Já si myslím, že tady nic překvapivého není. To, co jediné vám můžu ještě tady přidává, je dost často, že se snažíme pro různé aplikace potom řešit buď těsnění nebo krytování těch ložisek. Už jsme se to dotkli v momentě, kdy to chceme naplnit plastickým mazivem a provozovat, řekněme, bezúdržbově, tak v tu chvíli volíme tady tyto varianty. A asi byste dovodili, že třeba axiální ložisko nemá tady tuto možnost, ale třeba radiální to má zcela běžně. Takže to nemusí nutně pro všechny. Tady je vlastně další slide s ještě jakoby podrobnějším názvoslovím. Pro mě tam nic specifického není, samozřejmě, co bych dál nějak komentoval. Je jasné, že jsou tam nějaké oběžné dráhy na těch kroužcích, což jsou ty vlastně hlavní místa, kde dochází k tomu kontaktu. Zbytek jste schopni si přečíst a tak, pojďme na oblasti použití. Samozřejmě tady nemůže být kompletní výčet, je to prostě jakýsi běžný stav, nebo takže v automobilovém průmyslu určitě to není pro uložení klikové hřídele, to především z důvodu toho dynamického zatěžování toho klikového mechanismu, ale převodovky jsou naopak zase typickou doménou, kde ty valivé ložiska jsou velmi používané, nebo řekněme výhradně používané, a jiné rotační prvky, nebo rotační součásti, nebo stroje, nebo jsou dílčí celky, to znamená alternátory, dynama, startery, nějaké čerpadla a podobně. Železniční průmysl, už asi víte, někdo vám tady přednášel o únavě, jak se vlastně rozvíjela teorie, tak ta byla vlastně zprvu na železnici a taky vlastně kluzné uložení bylo první řešení uložení dvojkolí na vagonech. Ale vlastně dneska už jako historicky mohutně přecházíme na valivé uložení, takže i ty hlavní vlastně tady ložiskové domky jsou dneska nejčastěji mají uvnitř valivé ložiska. Takže pak samozřejmě veškeré ty převodovky, elektromotory a podobně jsou opět s valivými ložisky. Tak, další oblast letecký průmysl. Třeba u spalovací turbíny opět na tom hlavním rotoru může teoreticky být i valivé uložení, ale v mnoha aplikacích bývá stále kluzné, hydraulicky mazané, ale pro nějaké menší jednotky, tady vidíte třeba ty pomocné energetické jednotky, tak tam ty valivé ložiska určitě najdete. Pak jsou to i samozřejmě ostatní odvětví, to znamená přesný průmysl, to znamená nějaký průmysl přesných strojů, textilní, obráběcí stroje a další. A když se podíváme jenom zhruba na nějaký vývoj, já se tady v těch věcech většinou moc nevyžívám, tak zkusím to jenom v rychlosti projít, tak takové první jakési použití ložiska nebo toho principu, tak najdeme už v starověkém Egyptě při stavbě pyramid, tak víme, že vlastně oni používali ten stejný princip, že skluzné tření se snaží přesunout na valivé tření, to znamená, vidíte tam ty valivé vedení vlastně při přesunu těch hmot. A další takové už přímo jakési nejstarší ložisko můžeme datovat někde do 50. roku našeho letopočtu. A bylo to ložisko pro natáčení sochy, na dalším slajdu je potom obrázek. A samotný takový koncept, který se už blíží novodobému ložisku, potom navrhl Leonardo da Vinci, ale rutinně se to nepoužívalo v té době, on byl spíše takový vizionář v tomto. Pak první patenty jsou datovány už až někde do nějakého roku kolem 1700, to znamená 18. století. Tohle je to ložisko pro natáčení sochy, takže vidíte tam axiální ložisko, které už má vlastně ty valivé elementy spojené s nějakou osou, proto aby se takhle otáčelo a umožnilo hladší pohyb. Potom takový novodobější vývoj je spojen dost často s patenty nových ložisek a se vznikem prostě významných značek pro výrobu valivých ložisek, to znamená FAK a Schaffler, například zařízení pro broušení kuliček, Timken, kuželíková ložiska někdy koncem 19. století a potom
SKF Švédsko, začátek 20. století a jakýsi první výrobce v Japonsku se datuje někde do 1916. Tak, když se podíváme už konkrétně na materiály, tak všeobecně u valivých ložisek, když byste chtěli vlastně definovat požadavky na RE a RM těch materiálů, kolik byste tušili, že je potřeba docílit? Kolik pro valivé ložisko může být dost? Dobrý odhad. Na jednu stranu je to otázka zavádějící, že? Protože samozřejmě já jsem schopen realizovat i s nižšími materiály, ale je to poměrně dobrý odhad, skutečně ty reálné materiály potřebujeme s nimi dosahovat pevnosti a mezekluzu nad 1000 megapascal, takže ten 1000 je skoro i minimum. Takže všeobecně vlastně musí se jednat o materiály, které jsou lze tepelně zušlechťovat, případně chemicko-tepelně zpracovávat. Takže vidíte, že tam máme ať už celoobjemově prokalitelné oceli, nebo indukčně kalené, třeba povrchově. Máme tam cementační oceli. A v případě nerezových ocelí zase mohou být aplikace, kde nemusí být ani jakoby ty, které se dají zušlechťovat, ale většině případů samozřejmě volíme tu třídu, která je zušlechnitelná. A na straně mezi tím může být samozřejmě i keramika, jakožto spíše dražší materiál, který volíme z důvodu nějakých specifických vlastností. Takže dost často je to, jak už jsem zmínil, nižší hustota, to znamená zvládá to daleko větší otáčky díky menším středivým silám. A zároveň ty ložiska mají dobrou tvrdost a mají i poměrně nízké třecí ztráty i nízké opotřebení. A taky jsou vlastně elektricky jakoby nevodivé, takže například u elektromotoru musím řešit, jestli zde nebudu mít nějaké proudy přes ty ložiska, takže když tam použiju tady ty ložiska, tak jsem tuto věc vyřešil, ale jsou samozřejmě i jiné technologie, jak to řešit. Tak, na straně materiálu klecí, tak já to nebudu celé číst, ale zmíním ty hlavní varianty. To znamená, tam, řekněme, na jednu stranu nejproduktivnější, nejlevnější varianta by byly buď polymerové, které dost často vstřikováním vyrábím, a nebo ty lisované ocelové. Pak mohou mít, samozřejmě krom ocely, to můžou být lisované mosazné, nebo to pak můžou být jakési masivní, které dost často vyrábím obráběním a ty volím především u nějakých velkorozměrných ložisek, kde už ten lisovací proces prostě není reálný realizovat. V případě polymerových, tak asi to hlavní omezení, přece jenom ty plasty, ačkoliv se zlepšují, nejčastěji jsou to polyamidy nebo polyamidy, které jsou plněné nějakými vlákny. A ačkoliv se to zlepšuje, ty parametry těch polymerů, tak pořád mají nižší pevnost a hlavně nejsou tak teplotně stabilní. To znamená, pokud má být třeba ať už vysoké teploty, anebo velké rozpětí teplot, tak plasty se nám velmi výrazně průměrově vlastně liší, takže my musíme potom navrhovat i to velmi široké vůle mezi kroužky a podobně. Tak na straně valivých elementů, tak zase je široká nabídka různých typů, to znamená tím valivým elementem může být kulička, může být váleček, může být jehlice, komolí kužel, symetrický soudeček nebo asymetrický soudeček. A si vás vlastně napadne, proč ta celá nabídka je. Máte o tom nějakou výchozí představu? Ano, různá zatížitelnost je jedna z možných jako odpovědí, ale ve výsledku se to vlastně ani nedá moc dobře odpovědět jednou větou. Jednou větou se dá odpovědět tak, že ty různé varianty vlastně splňují jakoby komplexní kombinaci požadavků jakoby nejlépe. A jedna z nich může být třeba požadavek zatížení, ale jak hned na dalším slajdu vidíme, tak to můžou být i jiné požadavky. Taková zajímavost, tak třeba v případě toho válečku, ačkoliv je to váleček, tak ve skutečnosti ten tvar válečku může být maximálně uprostřed, ale na konci musí být zaoblení. To zaoblení nemůže být jenom prostý poloměr, protože by i ten vedl takzvanému hranovému efektu. A proto se tam dost často uplatňují nějaké logaritmické křivky, které poskytují takový jakýsi plynulý výběh z toho kontaktu a nevedou na špičky napětí na hranách, které by pak výrazně omezovaly tu životnost, tu trvanlivost toho ložiska.
No, stejně tak jako ten váleček, někdy nutně nemusí být ani váleček, ale může to být takový velký soudeček, třeba s poloměrem 100 metrů a podobně. Takže pojďme se podívat, takže tady je jenom nějaký malý výčet to, jaké vlastně parametry nám poskytují. Jo, například jehlová ložiska mají daleko menší, nejmenší zástavbu z těch valivých variant. Jo, válečková jsou poměrně, ty umí typicky přenášet pouze radiální zatížení, některé varianty i mírné axiální zatížení, ale zase snáší jenom malou naklopitelnost. Jo, takže tady víte, jeden z parametrů je naklopitelnost. Cena je taky parametr. Jo. Tak, pojďme už se vlastně mírně podívat, když už teda máme různé varianty a začneme hovořit, že už máte představu o tom, že teda můžou být tím valivým elementem různé prvky, tak já vlastně je potom dělím z hlediska výpočtu a dalšího dimenzování na jakési dvě kategorie. A jsou to na ty, které, kde ta kontaktní plocha je v bodě, tomu říkám s bodovým stykem ložiska, a ty druhé, tam, kde je vlastně v přímce, prvotní kontakt byl v přímce, tak tomu říkám s líniovým stykem nebo s čarovým stykem. Tam ty valivé elementy, v momentě, kdy jsou váleček, jehla, kuželík, případně soudeček, tak jsou to ty s čarovým stykem, v případě, že tam kulička, tak je to ta varianta s bodovým stykem. A ještě možná zpět. Když přece se zeptám, u toho ložiska s kuličkou, ta kontaktní oblast, jaký má tvar? Tak ideálně, ano, v tom prvním, když tam nemám zatížení, tak je tam bod. Ale když to teda zatížím, tak jinak, když to ložisko už přenáší nějaké zatížení. Kruh? No, kruh to není. Je to elipsa, jo? A co mi tam tvoří tu elipsu? Přesně tak. To znamená vlastně, v jednom tom směru já dělám tu drážku, tu běhovou dráhu vlastně přimknu tvarově k tvaru té kuličky. Je to vlastně dokonce ten hlavní návrhový fakt, jakoby proměnou, kterou řeším. Krom třeba počtu kuliček a průměru a podobně, tak potom, když už mám toto vybrané, tak hlavní, co navrhuje, vlastně, jak blízký bude poloměr té dráhy v těch kroužcích, v tom jednom směru, k poloměru té kuličky. Jo? A z toho titulu vlastně mám potom eliptický kontakt, který má vlastně svoji delší poloosu kolmo na vektor rychlosti. Tak, takže na dalším slajdu je vlastně další, co musíme při tom návrhu a dimenzování rozlišovat, tak jaký způsob jednak buď dovolí to ložisko přenášet, anebo je i zatíženo. To znamená, pokud vyjdu vlastně s, řekněme, požadavku na uložení nějaké hřídele, kde vím, že bude vznikat axiální zatížení, tak to mi automaticky vlastně mělo figurovat v tom hledáčku, když potom volím, jakým tím ložiskem to budu řešit, tak musím myslet na to, že rozhodně potřebuji hledat ložisko, které zvládá to kombinované radiální a axiální zatížení. Takže my potřebujeme rozlišovat a vlastně v celém tom výpočtu je to trošku jako jabka a hrušky, musíme velmi citlivě k tomu přistupovat a sčítat to až na základě nějakého si principu a postupu. Takže tady ještě taková prověrka toho, jestli to, jaké ty varianty můžou vlastně existovat, no, výčet řekněme, tak s tím u těch s bodovým stykem, tak ať jsou to ty klasické deep groove ball bearings, to znamená ty s hlubokou drážkou, radiální, nebo mohou být dvouřadé naklápěcí. Taková, v případě těch čarovým stykem, tak jsou například soudečkové, že tady můžu poslat příklad toho naklápěcího soudečkového, pokud někdo chce, kdo má zájem. Tak to když tak pošlete dál. A na straně těch s kuličkami tak může, nebo existuje ložisko s kosouhlým stykem. K čemu si myslíte, že je tam ten kosouhlý styk, nebo co to vlastně znamená? Kosouhlý styk.
Ano. Tak ještě si říkám, co to znamená. Když se to podíváte, tak vlastně ta drážka jakoby není symetrická s obou stran, ale vlastně je orientovaná jakoby na jednu stranu. Takže vlastně tak nahlá, takže vlastně tvoří jakoby kosý úhel, no svírá. No, takže ta osa symetrie by tady vlastně nebyla takto čisto kolmo na osu, ale určitým způsobem skloněná. A je to právě proto, že v tu chvíli ta kontaktní oblast se vlastně přesune opře do tohoto takzvaného kontaktního úhlu, to je vlastně ten hlavní návrhový úhel, po kterým já zamýšlím, že bude probíhat nominálně ten kontakt. Takže tady tyhle ložiska snáší vyšší axiální zatížení, dost často je vlastně páruju a dávám do uložení, které jsou předepnuté. No, takže používám je v uložení, které jsou předepnuté a někde později v tomu budete mít ještě speciální slajdy. Takže vidíte potom válečko, ložisko, jehlové a další varianty. Tak, mám tu ještě něco zajímavého. Tak válečkové ložisko, jestli chcete se podívat. Ještě pošlu válečkové ložisko, když si tady vidíte krásně, že to umí teda jenom tu radiální sílu, tu axiální by to teda vůbec nezvládlo a tahle varianta konkrétní, samozřejmě podle potom přizpůsobení těch čel jsou varianty, které malé axiální zatížení mohou zvládat, ale spíš je to dominanta potom kuželíkových ložisek, když už chci zase podstatnější radiální axiální zatížení. Ale je tam takový pozůstatek, takový začátek pittingu, poměrně malý na tom vnitřním kroužku, tak se na to můžete taky podívat. Jo? O pittingu budeme ještě hovořit. Tak, pojďme dál. Takže další varianta, čtyřbodé. Čtyřbodé ložisko je vlastně tak, že ten styk tam probíhá ve čtyřech bodech. Ta geometrie vnějšího kroužku je trošku specifická. Abyste si to představili, tak on má vlastně takhle nabroušené dvě plochy. A vnitřní kroužek je dělený. Kdyby to nějaké se vřezu, trošku to přeženu tady tu vůli. A já mám vlastně potom kontakt zde, zde, zde a zde. A montuju to tak, že to vlastně axiálně tady sevřu na vnitřním kroužku. Tím se to vlastně přitlačí a celé se to vlastně jakoby vymezí ty vůle. A funguje to tak, že já potřebuji daleko menší axiální zástavový prostor, abych získal vlastně tady tuhle funkci. Jinak bych běžně musel použít dvě ložiska a předepnout je. Tak tady vlastně jsem schopen jakoby získat v jednom ložisku. Jo? Dost často je to dokonce děláno tak, že tahle vůle je přímo definuje to předpětí, takže vy to vlastně stáhnete úplně na tvrdo, ono se to úplně vymezí a tím se ty body vlastně předepnou tak akorát. Dvouřadé s kosoulým stykem. Další varianta. Magneto je takové specifické ložisko pro rychloběžné stroje, které mají ne tak hlubokou tu drážku, zvládají vysoké otáčky, nemoc velké zatížení, takže typicky nějaké gyroskopy a podobné věci. S červeným stykem kuželíková ložiska, víte, dvouřada, potom křížová ložiska. V křížových ložiscích vidíte, že jsou válečky a jsou vlastně skříženě jejich osy orientované levá, pravá, nebo lichá, suda, valivý element. Tak. Zase další varianty pro axiální ložiska. Tohle si myslím projdete, nic speciálního k tomu komentovat nebudu. Pojďme na označování ložisek. Ten slide vypadá hodně složitě. A myslím si, že jakoby dost značně nečitelně. Já bych chtěl říct, jakoby to nejdůležitější, co si z toho vzít, jsou v zásadě dvě věci. A první věc je ta, že takovým jakoby výchozím z pohledu návrhu hřídele je dost často vnitřní průměr ložiska. Protože od toho se odvíjí vlastně řešení průměru na hřídeli. A pak samozřejmě mám různé zatížení. A ta zatížitelnost toho ložiska mohu vlastně dosahovat s různou zatížitelností při stejném malém průměru tím, že buď zvednu průměr, jakoby ten mější, anebo šířku. A to se vlastně vystupuje ve dvou
cifrách toho čísla. Takže tady potom vidíte, že tohle je jakési základní označení a tady byly všechny nějaké dodatkové, doplňkové další čísla. Takže obvykle nejčastěji se setkáte s tímto a když budete mít plnou specifikaci, tak tam přibudou ty ostatní znaky. No a tady v tom základním označení stačí orientovat na tady tohle. Takže mám tam jedno číslo, které mi udává jakýsi konstrukční značka, je to jakýsi konstrukční typ toho ložiska, takže například radiální jednořadé kuličkové ložisko 6. Potom je tam šířková řada. Tady vidíte, že u té šířkové může to vypadat takto 0, 1, 2, 3. Pak mám průměrovou řadu, kde roste ten průměr. A pak mám jmenovitý průměr, který je zakódovaný jako násobek 5. Takže je tam 6, tak to znamená 30 průměr. A podobně. Takže tohle asi vše, co by k tomu já řekl. Pojďme na volbu ložiska. Zase strašně obsáhlý slide. A není to rozhodně něco, co byste si měli pamatovat, ale myslím si, že to, co to má ve vás možná vyvolat, nebo co si máte uvědomit, je vlastně, proč máme tolik typů ložisek. To je vlastně odpověď na to, proč máme tolik typů ložisek. Protože tohle jsou všechno požadavky a věci a nějaké atributy, na které musím přemýšlet, když to ložisko řeším. Samozřejmě někdy mohu udělat poměrně rychlý návrh, jindy musím velmi detailně řešit třeba řadu z těch položek. Takže vidíte, tam musím řešit typ, to znamená, co je vlastně vhodné pro moji aplikaci. Musím řešit, jakou přesnost od toho vyžaduji, jaké vůle musím vlastně, jo. Proč tam vlastně musí být vůle v ložisku? Proč já potřebuji vůle v ložisku? Nebo potřebuji vždycky? Ano. Takže kompenzace teplotních dilatací. To je určitě něco prvního, co budu, nebo věc, která budu řešit. Ano. Ale to, že ložisko jakoby běžně, třeba takovéto radiální kryptované, tohle je možná pěknější varianta, tak ono má nějakou vůli v sobě. Jednak proto, abych to, já to můžu tolerovat a logicky to nechci montovat tak, aby to bylo s přesahem, takže tam vůli potřebuji kvůli montáže, a on tam musí být kvůli funkce. To ložisko, když je na hřídeli, tak ta hřídel se prohne, ne? Z titulu zatížení dost často. Hřídele dost často zatížené radiální silou, vedou na ohyb, tím pádem tam je nějaký spojené s nějakým průhybem. No aby ten průhyb umožnilo v pořád funkci toho ložiska, no, při tom průhybu, tak ono dojde k natočení tady v místě té vazby. Takže pokud v mechanice těla jste měli jako náhradu rotační vazby, jenom jste to uvolnili a nedávali jste tam moment, jenom prostě silama, tak to v reálu zajišťují ty vůle. No, když by tam vlastně nebyly ty vůle, ale já už bych tím natočením se vlastně vymezil ty vůle, tak mi pak to ložisko bude odebírat určitý moment. No, a já bych s tím v tom modelu se měl počítat. Takže to uvolnění by pak nemělo probíhat takhle jednoduše. Mimochodem, to může být i důvod, když to potom předepnu axiálně, což je samozřejmě pro řadu aplikací, kde potřebuji nějaké dynamické chování té soustavy dobré, tak zdaleka jako lepší, pro lepší celkové fungování. Tak zase je to něco, co třeba potom v nějakém detailnějším modelu musím počítat s tím. Takže ty běžné ložiska mají vůle z toho důvodu, abych právě při tom naklopení došlo k vymezení těch vůlí. A samozřejmě pak jsou ty typy, které mají ten čarový styk, tak jsou méně tolerantní tady vlastně k tomu naklopení. Když si představíte to válečko je ložisko, a jestli si vzpomínáte, tam jsme řekli kontakt nekonformně zakřivených těles. A já se chci zeptat mezi tím válečkem a tou oběžnou dráhou, kolik si myslíte, že je ta deformace v normálovém směru, řádově, při zatížení? Jsou to desetiny milimetrů, setiny milimetrů nebo mikrometry? Jsou to jednotky mikrometrů, samozřejmě v některých menších rozměrech by to mohly být i desetiny mikrometrů, ale řádově jsou to jakoby mikrometry. Takže jinými slovy,
já vlastně docílím plné zatížení toho ložiska a už víme, nebo zatím tušíme, že potřeba materiály, že tam můžou vznikat tlaky až několik gigapaskalů. A to jenom díky tomu, že se vlastně zdeformuje ten kontakt v řádově v mikrometrech. Takže to pak představíte, že vlastně já při nějakém dalším pohybu, kdybych vlastně to naklopení mi geometricky generovalo nutnost ještě vlastně většího, řekněme minimálně vyosení toho kontaktu, tak to povede na velmi výrazné přetížení toho ložiska. No? Takže je potřeba jakoby brát potaz, že já vlastně musím zajišťovat jakoby přesnost a ty deformace jsou v řádu mikrometrů. Tak, pojďme dál na poruchy. Poruchy tím nejběžnějším, co byste měli zmínit, tak je kontaktní únava. A specificky ten režim se jmenuje pitting. Budeme mít ještě na našem slajdu nějakou hlubší podstatu nebo věci, které jsou s tím pojené. Dalším poruchou může být trvalá deformace v místě styku, v nějakým buď skokovým přetížením, a nebo během třeba špatnou montáží. Pak se může jednat o poruchy klece. No, třeba to, co tam vidíte, tak je dost často spojeno s nějakým vyosením, zase to spojeno s nějakým vyosením nebo s nějakým hodně velkým natočením hřídele vůči rámu, které pak vede vlastně asymetrické rozložení jednak toho kontaktního zatížení, a i když to zatížení je malé, tak mi to vlastně v důsledku vede k postupnému vlastně natáčení těch valivých elementů, až se takhle zablokuje. Takže potom takhle se poškozuje ten klec a až se to vlastně přežene, tak se úplně zablokuje to ložisko. Poruchy způsobené nedostatečným mazáním, to znamená opotřebení, a samozřejmě poruchy těsnění. Zase ty valivé kontakty jsou velmi náchylné na kontaminace, to znamená nečistoty a další věci. Tak pojďme na to únavové opotřebení pitting. Já bych řekl, že ten horní obrázek není tak úplně výstižný, je to spíš takové něco, co běžně asi takhle nevypadá. Ten nejběžnější pitting vidíte na tom dolním obrázku anebo fyzicky na tom kuse. Ještě vám pošlu jeden vnitřní kroužek od kuličkového ložiska, kde už řekněme ta úroveň pittingu je taková, kdyby to ložisko bylo považováno rozhodně na výměnu. No, tak klidně si prostudujte přesně, jak vypadá ta stopa. Takže s čím to vlastně souvisí? Jestli si vzpomenete na přednášku z tribologie, tak pro základní řešení vlastně namáhání tady těchto kontaktů slouží Hertzova teorie. Hertzova teorie řeší styk těch nekonformně zakřivených těles. Dokáží pomocí ní vypočítat kontaktní tlak, velikosti kontaktní oblasti a potom i rozložení podpovrchových napětí. A to je vlastně klíčové pro to, abych pochopil, proč ten pitting vzniká tak, jak vzniká. To klasické rozložení toho podpovrchového napětí má maximum smykových napětí někde v nějaké hloubce pod povrchem a proto tam dochází k inicializaci a rozvoji trhlin. Že ty se iniciují pod povrchem, začnou vlastně růst a v momentě, kdy dosáhnou jakési kritické délky, tak se spojí s povrchem, dojde k vydrolení nebo odlomení, odloupnutí určité vrstvičky a vzniká to, co tam vidíte. No? Takže celé je to důsledkem toho kontaktního namáhání, které umíme popsat v té základní variantě Hertzovou teorií. No, tady to máte vlastně graficky, to, co jsem řekl, tak nějak graficky a textově napsáno. Samozřejmě tento režim je taky, najdete u ozubení a najdete také u vaček, u vlastně všech kontaktů, kde jsou tady ty nekonformně zakřivené tělesa. Tak, tady ještě jeden složitý slide. A než abych úplně popisoval veškeré detaily, tak on vlastně demonstruje jednu věc, kterou asi byste přece jenom si měli uvědomit. Abyste měli docenit, jak hodně cyklicky zamáhané to ložisko může být. Nejdůležitější pro mě, kde bych chtěl začít, tak je víceméně tento obrázek a já budu se vyjadřovat vlastně ke třem místům A, B a C. Vidíte, že to jedno místo je na vnitřním kroužku valivé dráze, to místo B na vnějším kroužku valivé dráze a to místo C je na valivém elementu.
Teďka ještě potřebujeme si vytýčit, jaká to je situace. Je to situace, kdy je to teda kuličkové ložisko, radiální a je zatíženo pouze radiální silou. Takže v takovém případě ty kuličky samozřejmě nejsou rovnoměrně zatížené, ale vidíte, je tam jakýsi obrazec, tady tento obrazec. Jo, to znamená, nejvíce přenáší tato kulička, poněkud méně už tady tyhle díky rozkladu těch sil a vlastně ještě méně potom tady tyhle krajní. Jo, trošku se to liší potom, když máme takzvané předepnuté ložisko, tak se to má tendenci zrovnoměrnit po celém obvodu. Ale to už je jakýsi další detail. No teď, když se na to podíváte, tak z tady tohoto titulu pro ten bod A, který je na vnitřním kroužku, tak on vlastně bude výjíždět, on projede tady tou nejvíc zatíženou oblastí a pak vyjede do úplně odtížené oblasti. A vlastně ten bod A je jednu chvíli je v kontaktu s valivým elementem, pak je mimo, pak je zase v kontaktu s valivým elementem, pak je zase mimo, tak proto vlastně ten pattern je tady tohoto typu. To znamená, ten průběh na čase je tak, kdy narůstá to zatížení postupně, jak se dostává do tady tohoto svislého směru, to místo, a pak zase, jak je v té nezatížené oblasti. Když se podívám na místo B, na tom vnějším kroužku, a ten vnější kroužek v tomto případě vlastně fixní, a to místo B je voleno právě v tom místě, kde je to největší zatížení, tak tam najednou vidíte, že je to vlastně z pohledu času jsou tam cykly, které mají stejnou velikost, amplitudu, ale zase mezi nimi jakási přetržka tím, že vlastně chvíli tam je a chvíli tam není valivý element. A pak mám ještě místo na tom valivém elementu, které má jakoby charakterem trošku podobný ten průběh jako to místo A, jenom ta frekvence těch cyklů je tam poněkud větší, protože logicky ten valivý element má menší průměr, takže po jedné otáčce toho ložiska on zvládne daleko větší počet těch otáček. No, takže vlastně během otáčky ten valivý element nacykluju klidně třeba 20 cyklů projde, nebo 10. Ty kroužky potom samozřejmě v počtu těch valivých elementů nebo zatížených valivých elementů. No a pak ještě jeden komentář tady k tomuto. Tohle je potom jakýsi detailnější ilustrace těch skluzových poměrů. Tady vidíte, je tam ilustrovaná eliptická kontaktní oblast, o té jsme už mluvili. A tady potom takhle by byl reálný tvar těch těles, to znamená, ten kroužek je jednak přimknutý a jednak se deformuje. A co ve výsledku vznikne, je tady tenhle skluzový diagram. Vlastně vzniknou dvě skluzové čáry a uprostřed bude rychlejší valivý element, v tomhle případě kulička, než je rychlost toho kroužku. A zase na krajích ten kroužek má větší rychlost než ten valivý element, takže tam vlastně v části té kontaktní oblasti je skluz jedním směrem a v zbylých dvou částech je druhým směrem. No a tohle potom je ten jedna ze složek toho, řekněme, valivého odporu nebo valivého tření, chcete-li. Nějaké detaily další k tomu nepotřebujeme, je to o něčem, co byste měli spíš ponětí, než úplně detailně znát. Tak, já pomalu začnu řešit nějakou pauzu a mohl jsem se zvlát dopředu. Přecítím, že už někteří z vás opadá ta pozornost, tak chceme dvě pauzy anebo jednu pauzu. Co je pro vás větší zvykem? Spíš jednou. Celkově jsou tady 3 hodiny přednášek, takže by to bylo po hodině a 10 minutách, nebo hodině 15 minutách. Na druhou stranu ta druhá část bude jistým způsobem náročnější na pozornost, takže pokud chcete jednu pauzu, tak ji dám za hodinu a 20 minut, takže ještě 20 minut od teďka, jo? Tak, pojďme na mezní stavy. Takže teďka už se přesouváme k tomu, že vlastně se budeme bavit o tom, jak dimenzovat, jak to počítat, to ložisko. A skutečně nám půjde o ty nejzákladnější věci. A de facto budeme se bavit o dvou mezních stavech, kontaktní únava a trvalá deformace těch valivých těles. Povede to na trvanlivost, a já mám vlastně šanci tady trvanlivost počítat pomocí buď základní výpočtové trvanlivosti, anebo takzvanou modifikovanou výpočtovou trvanlivost. Co je základní a co je potom ta modifikace, si vysvětlíme posléze.
u toho druhého mezního stavu se budeme zabývat o jakémsi statickém součiniteli bezpečnosti. Tak, pojďme začít tím statickým zatížením ložiska. Je tady spousta dat, ale to, co bych tomu řekl, tak jsou v zásadě dvě věci. Vlastně měli byste mít ponětí, co je jakousi, řekněme, základní teorií nebo základním principem, co vlastně nechci docílit. A druhá věc, byste měli vlastně získat, kdy jsem nutný tady tohle vlastně zvažovat. Všeobecně to tady v těchto případech. Když ty otáčky jsou poměrně malé, znamená, trvanlivost už trošku máte asi pocit, že půjde o nějakou trvanlivost v hodinách a tím, že jsou tam ty cykly, tak už z únavového procesu znáte, že se musí napočítat nějaké vysoké počty cyklů obvykle. Takže zkrátka, když ty otáčky jsou pomalé, tak pokud já chci životnost stroje definovat jako 5000 hodin, tak to nemusím docílit nějakého podstatného počtu, pokud ty otáčky budou velmi pomalé. Takže kdybych to dimenzoval pouze na tu cyklickou, na tu únavu, tak bych mohl vést k nerealistickému jakoby poddimenzování, protože by vlastně mi to vycházelo velmi příznivě vůči tomuto meznímu stavu, ale mohlo by se jednat o velké zatížení, které to staticky přetíží. Takže stejně tak i ložiska, které vykonávají oscilační nebo kyvný pohyb. A stejně tak ložiska, které je zatíženo velkým rázovým zatížením. Jo, pokud jsou nějaké rázy, tak ty rázy, i když tvoří třeba ten ráz, jenom pokrývá třeba jenom 5% času toho stroje, tak třeba se tolik nemusí ještě tak moc projevit na tu únavu, ale může mít jednorázově vlastně vytlačit, stvořit tu plastickou deformaci. Tak tady je to, na čem závisí, vlastně tím hlavním parametrem, který u toho ložiska zjišťujeme, je základní statická únosnost. Takže v katalogu najdete základní statickou únosnost. A to je vlastně parametr, který my potřebujeme vyčíst z té tabulky a který nám udává vlastně tu únosnost, kterou to má. A můžu říct trošku pozadí, jak se vlastně určuje. Tady máte potom jakoby závislost, jak to závisí na těch hlavních parametrech toho ložiska, ale ona se vlastně navrhuje pro tady tyto podmínky. Ona se navrhuje tak, že pomocí Hertzovy teorie já napočítám, jaké zatížení vede na tento kontaktní tlak. A je to, nebo říkat přesně ty čísla, není důležité pamatovat ty čísla, je to řádově 4 gigapaskaly. Takže teď už někteří z vás, pokud jsem se bavil o materiálech, tak už víte, proč musí mít materiál s pevností v mezikluzu nad 1 gigapaskal. To, co ještě to pojítko, které si nemusí teďka uvědomovat, je, proč já můžu docílit 4 gigapaskaly kontaktního tlaku a stačí mi materiál, který má REčko nad 1 gigapaskal. Je evidentní, že žádná ocel nemá 4 gigapaskaly REčko. Ale to je právě finta toho kontaktního zatěžování, je to vlastně jeden z důsledků Hertzovy teorie, že ačkoliv je tam maximální tlak 4 gigapaskaly, tak to maximální smykové napětí není 4 gigapaskaly, ale je jenom nějaká asi třetina tady z tohoto. No? Takže z toho důvodu, když si vezmete, že 4 gigapaskaly je třeba kontaktní tlak maximální, než by to spastizovalo, tak 1/3 zhruba je to maximální smyk, takže já potřebuji materiál, který má RE ve smyku na této úrovni, což už je blížší realitě získat. No? Tak, tady je jenom demonstrace, kde to v tabulkách najdete, takže tohle třeba z Shigliho, víte, sloupec z C0 v kilonewtonech. A na dalším slajdu je potom ten praktický postup, jak s tím počítám. Já vypočtu statické radiální ekvivalentní zatížení a to je vlastně ten způsob, jak já sčítám radiální a axiální zatížení. Já vlastně obě dvě ty složky, jak radiální a axiální, jsem schopen sečíst, ale před nima musím předřadit určitý faktor x0 a y0. Zase detailněji to bude mít u toho únavového výpočtu a velmi podobným způsobem vlastně vypočtu jednu hodnotu, která mi potom vystihuje to výsledné ekvivalentní zatížení, které je vlastně jakoby myšlené, že má ten účinek v radiálním směru.
A ten statický součin bezpečnosti je velmi jednoduchý, já tu cenu vlastně podělím tady tímhle ekvivalentním zatížením a pak už jenom otázka, jakou bezpečnost je vlastně jako dostatečná. Takže vidíte nějaké doporučené bezpečnosti, takže pokud požadují tichý chod, velmi plynulý, bez vibrací, vysokou přesnost, tak bych měl minimálně požadovat 2. Pokud je jakýsi běžný provoz, tak klidně můžu jít zatížením až na tuto úroveň. A pokud je tam v tom cyklu zátěžném, nějaké rázy jsou, tak bych měl zase požadovat, řekněme, minimálně 1,5. Takže takhle jednoduché, vlastně je to de facto jakýsi ekvivalent RE, to znamená, pokud já překročím tuto mez, tak dojde k plastizaci, pokud ne, tak nedojde. V dalším kroku pojďme se přesunout na druhý důležitý výpočet, je to dynamický zatížených ložisek, to znamená, tady už se jedná o dimenzování na život, na únavu. A je potřeba rozlišovat, řekněme, 2 pojmy. My striktně bychom měli hovořit o trvanlivosti, jakožto času, který může být vyjádřený buď v hodinách nebo v otáčkách. Jsou vlastně dvě možnosti, jak to vyjadřovat. A ten výsledek můžete vlastně vždycky, a třeba v zadání to můžete mít buď vypočti v hodinách nebo v počtech otáček. A ta trvanlivost se váže k tomu kontaktnímu procesu, takže k tomu pittingu. Kdežto životnost je z titulu jiných mezních stavů. Takže takhle nějak to můžeme rozlišovat. Takže pokud řekneme vypočet trvanlivost, tak bychom vždycky měli vnímat, že chceme počítat to, co nastává díky cyklickému zatěžování a unavovému procesu. Takže rozlišujeme potom základní modifikovanou jako provozní trvanlivost, k tomu se dostaneme. O té modifikované a základní už jste slyšeli z toho předchozího slajdu. Teďka, jaký může být požadavek na to? Tady nějaký obrázek s nějakými čísly. Já si myslím, je to jeden ze zdrojů. Já si myslím, že to, co je jakoby nejdůležitější, je potom, co si vždycky uvědomíte, když to máte navrhovat takový stroj. A pojďme zmínit nějaké 2 extrémy nebo nějaké aplikace, které se můžou výrazně lišit. Tak například nějaké hobby ruční nářadí. Kolik si myslíte, že takový hobby uživatel ručního nářadí může s tím nářadím jako pracovat? Samozřejmě někteří to dokáží hodně zatížit, ale z hlediska toho, jak si toho modelového uživatele představujeme, tak to může být řádově jednotky hodin, že? Když tak desítky. Pak už se stane to, že buď selže jiná věc v tom stroji, nebo morálně zastará, nebo nás donutí ten výrobce z jiných důvodů si koupit znova tu stejnou věc. Na druhé straně, když si představíte třeba větrné elektrárny a ty nejvýkonnější varianty se instalují takzvaně offshore, to znamená na moři. Instalace té elektrárny je náročná, ano, ale výměna ložiska je ještě náročnější. Jo, představa, když to ložisko má 3 metry v průměru, že to na moři rozeberete, odinstalujete ložisko 3-metrové a nainstalujete nové, tak je téměř až nepředstavitelná. Takže, a samozřejmě jasné každému, že když už tohle celé vytvoříme vyrobíme tu a navrhneme tu elektrárnu, tak nechceme, ať provozuje spolehlivě 5 let, ale třeba 20 let. Takže, a je jasné, že náš ideální představa je nepřetržitý provoz. Pokud fouká, tak to prostě má fungovat pořád. Takže najednou vidíte, že máte stroj, který bych určitě chtěl pro něho ten takzvaný duty cycle definovat jako nepřetržitý provoz aspoň těch 20 let. A mám na druhé straně nějaký příklad zařízení, kde mi možná stačí počítat třeba s 20 nebo 100 hodinami provozu u profi nářadí třeba možná v tisících. Jo? A teď mezi tím, jako můžou být spoustu věcí, ale nejdůležitější je jakoby ta představa, to uvažování nad tím a určitě jako podcení té důležitosti. A potom, jestli to umíte vyřešit pro ten daný stroj, je o tom, jak dobře poznáte ty požadavky pro ten stroj, a jak dobře poznáte to, jak a kde to pracuje, jak dlouho s tím, kdo pracuje a podobně. No, pojďme na nějakou představu o testování. Je to unavový proces. A ledas, co vlastně to má příbuzné k tomu, co jste už slyšeli o únavě předtím. Potřebuju získat ty cykly. Takže když chci testovat ložiska, tak je musím prostě nacyklovat. Potřebuju naběhat ty otáčky.
Takže zároveň možná z předchozí toho výkladu nebylo až tak zřejmé, že se jedná taky o statisticky podmíněný problém. To znamená, je to vlastně to v ruku v ruce. To znamená, to ložisko, i když napočtu trvanlivost 5000 hodin, tak vlastně to číslo 5000 hodin nedává smysl, pokud nehovořím o spolehlivosti, o jakési pravděpodobnosti, s kterou to dosáhne. Takže u výpočtu ložisek, a ono to do značné míry je zakořeněné i v klasické únavě, jde taktéž o pravděpodobnost toho přežití, o tu spolehlivost. Tam víme, že to máme ukryté v Marinově rovnici, v jednom z těch K součinitelů, nevím, jestli teďka KD, jestli vzpomínám správně, tak, nebo KE možná, nejsem jistý, takže jeden z nich ukrývá uvnitř, a ta podstata ve výsledku by, když bychom šli do detailu, může být velmi podobná. Takže co víme pro testování? Abychom zjistili vlastně tady tyhle věci, tak potřebujeme testovat velkou skupinu těch ložisek a potřebujeme odběhnout velký počet cyklů, takže ty testy nejsou na hodiny, ale spíše na dny, týdny, někdy i měsíce. Minimálně pro jedno ložisko třeba, když chcete ještě potom sérii ložisek, tak to vypadá prakticky takto. To znamená, na tom pravém obrázku máte spíše nějaké běžné ložiska. Určitě, kde máme vlastně baterii tady těchto stanic a jedeme řadu těch testů současně. My samozřejmě v reálu netestujeme veškeré kombinace velikostí, to by nebylo reálné. My otestujeme vlastně jedno konstrukční řešení a pak na základě výpočtu aplikujeme jenom vlastně, měníme rozměry toho ložiska, ale spíše validujeme jakoby dané konstrukční řešení, daný typ ložiska. A na tom levém obrázku vidíte, jak třeba může vypadat právě testování ložisek pro větrné elektrárny o vnějším průměru 3,5 metru ložiska. Jo? Tak to samozřejmě je daleko náročnější inženýrský úkol. Tady něco o té statistice. My vlastně se začneme pohybovat s nějakými funkcemi nebo s nějakými pojmy z popisné statistiky. Takže by bylo dobré, kdybyste si vzpomněli na pojem pravděpodobnostní funkce, to, co nám udává vlastně hustotu pravděpodobnosti, a taky distribuční funkce. To, co tady na obrázku je, je distribuční funkce. Vlastně, když se podíváte, tak jsou tady pro nějaké tři systémy, dobře, kuličko je ložisko, žárovka a lidský život. A všechno to jsou vlastně statistické věci, takže celkový počet ať už porouchaných ložisek, porouchaných žárovek, anebo porouchaných, no, prostě úmrtí, tak s tím, jak rostou roky, tak vlastně je to distribuční funkce, takže se vlastně načítá do 100%, že? Takže my zjistíme, že třeba asi, nevím, kdo je nejstarší na planetě, ale nad 120 let už nebude, už to bude ta pravděpodobnost jedna, jo? A takže tohle, já bych řekl, z toho slajdu je nejdůležitější ještě možná, když tady vidím těch, tak první, co je, tak zodpovím, co znamená to základní. Takže když jsme měli základní trvanlivost, tak si pamatujte, že za základní se u ložisek považuje 90% spolehlivost. To znamená, když řeknu základní rovnice trvanlivosti, tak to je rovnice, která popisuje počet otáček nebo počet hodin, které dosáhne nebo překročí 90% ložisek z dané skupiny. Jo? Že tím základem je 90%. Je to dostatečná spolehlivost? Přesně tak. Takže zase bychom byli u toho, co bylo předtím, nejenom na délku jakoby toho duty cyclu, na definici duty cyclu, ale i na spolehlivost. Co se mi stane, když já vyřeším to ruční nářadí s tím, že budu mít, samozřejmě, renovované firmy nechtějí zmetkovitost, jo? Ale když bych tam přece jenom připustil 5% nespolehlivost toho,
poruchovost toho zařízení. U ručního nářadí tak to nebude tak katastrofické a určitě u té větrné elektrárny budu chtít jít na vyšší procenta. Jo? Takže určitě tam, pokud existují nějaké garance, tak oni budou chtít mít to, co garantují, tak podpořeno vlastně velmi vysokou hodnotou tady této spolehlivosti. A zase se dozvíme v průběhu té přednášky, jak z těchto 90% se dostat výš nebo jinam. Tak, no a to, co popisuje, tak my víme, že máme nějaké typy rozdělení, ne? Jak vnímáte, jako, co to pro vás je to rozdělení? A k čemu je to vlastně důležité? Tak my jsme už prošli ty experimenty, ne? A i když uděláte hodně těch experimentů, což třeba může být klidně 30, 50, když dobře, tak 100, tak teďka si řeknete, dobře, já mám 100 experimentů. A teďka, jak já chci zpracovat ty data, abych je byl schopen rozšířit na všechny ty ložiska třeba daného konstrukčního řešení? Jak byste to udělali? To ano. Ale já chci získat víc toho. Já chci získat to, abych dokázal vlastně možná i pomocí toho vlastně přepočítat, jakou tu spolehlivost vydrží 99,9%. Já chci vlastně, protože já vlastně takhle získám 100 nějakých případů a teď já chci pracovat s těmi daty. Já získám typicky vlastně, já totiž nejsem schopen při tom testu řešit spolehlivost. Co já dělám? Já vlastně ten test odběhnu tak, že já budu počítat počet cyklů nebo délku než do poruchy toho ložiska. Takže já získám četnost těch ložisek v různých počtech otáček. A teďka to nejjednodušší pro představu vaši je to, že tam, kde bude 90%, respektive 10% distribuční funkce, 90% distribuční funkce, záleží, jestli ta distribuční funkce ukazuje spolehlivost nebo poruchu, pravděpodobnost poruchy, tak vlastně tam já stanovím tu základní trvanlivost. Označuji jako L10, to jsem ještě neřekl, to 10 je vlastně ta dovolená poruchovost. Takže to vlastně doplněk dostá tím, že to má 90% spolehlivost. Takže to je pro mě poměkud jednoduché, jo? Říct, když už otestuju 100 ložisek a vím, že 90 z nich přežilo 1 200 000 otáček a bylo to 2500 hodin, tak já stanovím, vím, že to ložisko vydrželo, nebo ta základní trvanlivost je 2500 hodin, anebo 1 250 000 otáček. Horší je, jak to přepočítat na jiné zatížení anebo na jinou spolehlivost. A k tomu potřebuji právě už to Weibullovo rozdělení. Potřebuji jeho popis. Takže já vlastně to Weibullovo rozdělení je pro mě matematický model té pravděpodobnosti, potažmo té četnosti, pokud se bavím o nějakých diskrétních věcech. Takže já vlastně do toho mojeho měřených dat chci nafitovat ty parametry toho, no, tu křivku a získat parametry toho Weibullova rozdělení a pomocí těch parametrů pak umím se přepočítávat právě na jiné spolehlivosti a umím to vlastně i, řekněme, extrapolovat úplně do míst, kde bych běžně se třeba nedostal. Takže pro to Weibullovo rozdělení to, co si myslím, že já si myslím, že ten vztah není důležitý, je to, co je tam vlastně nakresleno na tom obrázku, tak je ta pravděpodobnostní funkce, že? Je to diskrétní pro mě a logicky, když pak začnete, byste testovali jednotlivé ložiska, takže pokud na ose Y je četnost a na ose X je ta trvanlivost, tak vlastně různou trvanlivost budou mít, nebo různou četnost bude ložiska vykazovat různě četně budou vykazovat různou trvanlivost. Asi rozumíte? A ten tvar běžný, který vlastně u těch ložisek nastává, tak je to, že je to asymetrické rozdělení. A že ještě jednou, tady budeme mít, řekněme, že to může být klidně ta
A proto potřebuji tři parametry. První parametr mi ukazuje, kde je ten střed. To je to x0. Druhý parametr je šířky, to je to phi. A třetí parametr je ten parametr té asymetrie, to je to b. A to si myslím, že je nejdůležitější. A bezrozměrná trvanlivost, já to celkově mám tendenci vyjadřovat jako bezrozměrně, protože je to pro mě výhodné vždycky takhle postupovat. A to zbezrozměrnění je velmi jako jednoduché. Já se vlastně bavím, jako dělím to tou základní výpočtovou trvanlivostí. Takže já pokud otestuju těch 100 ložisek a z nich, když vím, kolik vydrželo 90 ložisek, tak to označím za tu L10. A teď se bavím, kolik překreslím ten graf, kde na ose x nebude prostě počty otáček, ale budou násobky té L10. A to je to zbezrozměrnění. Já prostě v tu chvíli vím, že třeba tady na ose x budu mít, když bychom si to zase nakreslili, tak já bych v zásadě k tomu chtěl tu distribuční funkci, to znamená, ta by vypadala nějakým takovýmto způsobem, trošku mi tady nevleze. A teďka tam, kde tohle bude 10%, tady ta hodnota, tam, kde bude 0,1, to je poruchovost, tak vlastně tohle označím jako L10 a v tu chvíli to x můžu překreslit, že to vlastně bude jednička pro mě a já vlastně mohu řešit, že dvojka, to znamená dvojnásobné trvanlivosti, mám už pravděpodobnost třeba, já nevím, 0,25, něco takového. Jo? Pravděpodobnost poruchy 25% pro dvojnásobnou trvanlivost. No, tady můžu mít třeba 4 násobnou, než je ta L10 a už to může být třeba 0,8. No, a tohle mi dává to, že definuju parametry toho Weibulla a rozdělení. Najednou jsem schopen matematicky vlastně popsat tyto křivky a počítat vztah mezi. No, takže já můžu mít pro hustotu pravděpodobnosti, můžu mít jeden vztah a pro tu distribuční funkci, tedy samotný vztah pro tu trvanlivost druhý matematickou formuly. Potom platí, že vidíte, že třeba různí výrobci, a buď jsem schopen to rozdělení mít pro celého výrobce, což je nejčastější minimálně ty data, které my máme dostupné, ale ti výrobci by mohli pro různé ložiska vyšetřovat i to Weibullovo rozdělení individuálně. Pro některé skupiny třeba běžných valivých ložisek se jim to nevyplatí, ale pro některé speciální skupiny třeba ano. A tohle je do značné míry to, co jsem tady se snažil kreslit. Tady vidíte potom to bezrozměrnění, že to x, tam, kde je to rovno L10, tak to x je jednička. A pro tady je to vlastně hustotě pravděpodobnosti. Já to samozřejmě to samé umím nakreslit tady do tohoto grafu. Vidíte, že to je nad sebou. Jo? Já jsem ukreslil tu pravou věc. Nebo mám tam oboje. A tam jsem to vysvětloval. Takže to, co je vlastně nejdůležitější na těch slidech, není ta matematika ve smyslu, že byste si měli pamatovat ty vzorce, ale spíš ta logika, kterou se tady snažím probírat. Jo? A tu motivaci, proč to dělám. Tak. Teďka vlastně potřebuji vyřešit to, a potřebuji vyřešit vlastně jeden z nejdůležitějších vztahů, a to je vztah mezi zatížením a základní trvanlivostí. A řeší to, že když já vlastně zprvu jsem otestoval těch 100 ložisek, tak já jsem musel definovat, že to budu testovat při nějakém zatížení, že? A já nemůžu vlastně odjet všechny zátěžné stavy. Takže dělám to tak, že já zvolím nějaké zatížení a od toho odjedu všechny testy. Statisticky by z toho vyplyne to Weibullovo rozdělení a teď potřebuji nějakou teorii, pomocí které umím připodobnit a přepočítat tu trvanlivost z tohoto výchozího zátěžného stavu na nějaké jiné zátěžné stavy. To znamená na jiné radiální zatížení. A k tomu mám právě tu základní rovnici trvanlivosti. To je ve výsledku to jakoby nejdůležitější, co prakticky používám. A ta křivka, která to popisuje, je na tom obrázku. A něco by vám mohla připomínat.
Vzpomenete si z předchozího studia? Ne úplně stoprocentně, ale do značné míry ano. Tak, už 24, dobře. Tak tohle poslední věc a pak si dáme pauzu. Je to nepřímá úměrnost, ale... Ano, správně. Má to vlastně velkou podobnost, ono to v zásadě je Wöhlerova křivka, jenom s nějakými dvěma rozdíly. Je to vlastně jenom ta časovaná pevnost té vysokocyklové únavy. Už tam nemáme nízkocyklovou únavu, takže nemáme tam žádný zlom na druhý jakoby lineární úsek a nemáme tam žádnou mez únavy. To znamená, jinými slovy, vlastně tady jsme schopni dopočítat vždycky, nenajdeme vlastně zatížení podle této teorie, které by vydrželo nekonečný počet cyklů. Ono díky tomu, že to je v logaritmech, tak samozřejmě, a to je potřeba přijmout, že prostě já musím logaritmovat ten graf. To znamená, ta skutečná v lineárních souřadnicích není to přímka, je to až v logaritmových souřadnicích. Takže já samozřejmě od nějakého zatížení třeba F2 už ten posun v té trvalosti bude velmi razantní pro stejný skok. Jo? Před dalších 10% redukce síly F už nebude znamenat stejný přírůstek trvanlivosti, ale velmi výrazně větší. Takže samozřejmě tam se to potom, řekněme, téměř až limitně k nějakému číslu blíží, ale ta teorie explicitně jakoby neuvažuje tady tato nějakou mez únavy, to znamená nějaké zatížení, které by už pak vydrželo nekonečný počet cyklu. Takže tímhle to nějak přeruším, dáme pauzu, protože to je důležité a pak budeme pokračovat. No, tak stačí nám 10 minut? Dobře. Tak, můžeme pokračovat? Takže zatímco jsme na důležitém slajdu a zatímco jsme si řekli, tak když bychom dělali testy za různých teda zatíženích, tak ty body jsou vlastně experimenty, že? A my vykazuje to zkrátka podobný charakter do určité míry jako Wöhlerova křivka. Takže teď potřebujeme vytvořit vlastně vztah, který popisuje tady tu závislost, to znamená vlog v souřadnicích, je to přímka. Jestli si vzpomenete, tak tohle se na cvičení dělalo s tou částí té časované pevnosti pro Wöhlerovu křivku. My bychom mohli vyjít z toho, že vlastně máme klasickou formu, kdy y se rovná kx plus q. Za to x bychom dosadili logaritmus L, za to y, což v tomhle případě je zatížení, tak bychom dosadili logaritmus F. Teď bychom to museli upravit tak, abychom to odlogaritmovali, to znamená, to káčko by se muselo dostat dovnitř do argumentu toho logaritmu, takže by to bylo vlastně to L na kátou a to kvěčko bychom museli prohlásit za, že nějaké rovné logaritmu Q s čarou třeba, pak bychom mohli součet těch dvou logaritmů vlastně dát dohromady, že je to součin těch argumentů, se rovná součtu logaritmů. Takže bychom uvnitř toho, na pravé straně toho logaritmu získali L na kátou krát Q s čarou. A teď už jenom od logaritmování a dostali bychom tam právě tu mocninou závislost, která ve skutečnosti je. Takže já tady ten čas na to nebudu trávit, protože to má skutečně velký ten postup analogii k tomu, co se dělalo v tom cvičení. A co mi to vlastně říká, je... že vlastně... ta strmost... Co byste řekli, když mám vlastně finální, mohu říct, že F krát L na, no, já bych se spíše chtěl dostat tady k této variantě, to znamená, to, k čemu to vede, tak já zkusím první komentovat tu praktickou stránku té věci, a to je to, ta základní rovnice trvanlivosti, což je ten vztah, ty dva stohy dole. A nebo mohu tady ještě vlastně to podělit frekvenci otáčení a ještě 60, pokud dosazuju ty otáčky za minutu.
závisí v čem dosazujete, tak, takže takhle je to vyjádřeno v počtech otáček. A my jsme si řekli, že ta L10 je pro 90% ložisek. To je ta desítka, to je vlastně ta pravděpodobnost té poruchy. A ještě jsme si neřekli vlastně, kolik je to číselně. Vlastně je stanoveno, že já chci získat to, co je takové, aby pro tu 10% poruchovost bylo ta trvanlivost právě milion otáček. A takhle se snažím napočítat to Cčko. No, tohle, když si to zanalizujeme, tak tohle mi udává pravděpodobnost. Vím, že z té skupiny ložisek je 10% poruchových a tyhle propočty já musím dělat vlastně po tom testu, protože já netrefím při tom testu to Cčko. Já ho vlastně obecně nevím. Já to zatížím nějakým zatížením, stanovím z toho Weibulla, kolik je ta L10, ale ona v tu chvíli ještě nebude takto přepočtená na to Cčko, ale ona mi vyjde, samozřejmě tu pravděpodobnost té 10% poruchy jsem schopen z toho Weibulla jednoznačně říct, ale já určím ne milion, já určím v tu chvíli, že ta hodnota je například 1 250 000. A teď si dovodit, kolik to Cčko má být, aby z těch 1 250 000 se dostal na milion. Tenhle propočet udělám a vlastně pro takovouhle konstantu C označím tu jako základní dynamickou únosnost. No, takže to je definice toho Cčka. Vidíte postup, jak jsem to jakoby od toho testu zvolil. Takže oni můžu říct, že vlastně je to Cčko, je základní, je to vlastně trvanlivost, kterou vydrží nejméně 90% ložisek a to milion otáček, právě milion otáček. A já kdykoliv vlastně chci víc než milion otáček, tak je logické, že tenhle poměr na atol musí být větší než jednička. Když chci jít pod milion otáček, tak může menší než jednička. Takže z toho, když se podívají, tak to Cčko dost často samozřejmě má nižší hodnotu než C0, ale s tím vědomím, že C0 bych neměl překročit, to už víme z toho předchozího slajdu. Ale to v tu chvíli, pokud mi stačí méně než milion otáček. Takže tam už vidíte, ale samozřejmě pro mnoho aplikací, když se to otáčí 1 000 otáček za minutu, tak je evidentní, že i základní požadavek třeba na 10 hodin je 600 minut krát 1 000 je hned 600 000. Takže těch milionů já docílím velmi, velmi rychle. Takže dost často samozřejmě je reálná trvanlivost se pohybuje, kdy tento exponent, tenhle výraz, tahle část bude někde kolem 10 až stovek. No, 10 až stovek. Tak, teďka pojďme zpátky trošku do té analýzy. Tohle je vlastně to praktické, co pak budete i na cvičení používat. A já se zeptám, ještě možná analýza tady tohoto, kde vlastně v tom grafu byste hledali to Ačko? Čemu to odpovídá to Ačko v tom grafu? Správně, naprosto správně, směrnice. A ta směrnice Ačko, ještě jsme řekli, tady to vidíte ale z toho, že pro ložiska s čarovým stykem je to 10/3, a pro, takže to je pro, řekněme, ty čarové, a pro ty s bodovým stykem je to 3. Je to směrnice, správně je to nějaká, toto už bude převrácená hodnota směrnice, protože ve skutečnosti by to bylo spíše 1/3, případně 3/10, ale to už je detail. Takže určitě to má vazbu k té směrnici. A v tu chvíli, když já jsem řekl, že pro dané typy ložisek je to vlastně stejné, tak co mi to říká? Že vlastně každé to ložisko klesá svoji trvanlivost, klesá se zatížením, co dovoluje, vlastně stejně. Jo? Což je pěkná analýza toho vztahu. A teď se zeptám, a co mi udává to Cčko v tom grafu?
A pojďme na to tak, že když bych ho změnil, to C, co se mi v tom grafu vlastně změní? No, on se posune, celý se posune, jo? Takže to bude to rovnoběžka. Bude to rovnoběžka ve směru osy Y. Jo? Takže když bych tady chtěl mít všechny ty křivky pro třeba kuličkové ložiska, tak bych měl vlastně velkou sérii rovnoběžek, které by byly takhle jako by nad sebou seřazené. Jo? A vlastně všechny by měly stejnou strmost dolů. Tak. A díky tomu vlastně potom i platí, že f krát L na 1 lomeno A je vlastně rovnou konstantě. Tohle vlastně platí a to je ten základní princip toho přepočtu. To je vlastně to něco, my bychom to matematicky měli dospět, ale zároveň je to zároveň logické. To musí splňovat ta křivka, pokud má dobře sloužit pro přepočet mezi, jakou trvanlivost budu mít pro jiný zátěžní stav, než nějaký si referenční. Jo? A tohle je vlastně ten základní klíč pro ten přepočet. To znamená, pokud byste třeba měli úlohu, kde byste věděli, že jedno dané ložisko při zatížení 2 kN vydrží, a je to kuličkové třeba, milion otáček, a zeptali se vám někdo, kolik vydrží při 5 kN, tak aniž byste věděli C, tak byste pomocí tady tohoto vztahu mohli přepočítat. Jo? Vím, že to je kuličkové, takže vím to Ačko, kolik je. Vím ten referenční stav 2 kN milion otáček, tak samozřejmě v tu chvíli jsem se trefil přesně na tu základní trvanlivost, takže by to automaticky, to 2 kN bylo to Cčko, ale i kdyby to takhle nebylo, kdyby to bylo milion otáček, ale třeba 4 miliony, tak bych takhle s tím uměl pracovat úplně stejně. Tak snad jsem zmínil všechno podstatné a myslím, že to, jak to bude pro vás jasné, se bude dále ještě rozvíjet dalším slidem, už jsem moc dlouho na tom slidu. Tak, tohle souvisí s, to je vlastně znova zopakování té definice, a jinak to souvisí s tím, co jsme si tady vlastně už víceméně říkali. To znamená, už jsme si jenom komentovali, jaké je rozložení těch jednotlivých elementů, to, že vlastně se jedná o hercové kontakty, tady v těch je pomocí nějaké fotoelastimetrie vlastně znázorněno, to napěťové pole, takže tady to je víceméně doplnění. Tady vidíme zase další věc, a to říkal jsem, že ta C0 je obvykle vyšší, tak jsem se mýlil. Tak vidíte, že tady třeba pro tuto skupinu je obvykle nižší. Z toho usuzuju, nebo z toho lze usoudit, že vlastně na tom Cčku bych vlastně nikdy neměl zatěžovat, že? Protože vlastně v tu chvíli bezpečnost vůči C0 budu mít menší než 1 a staticky to umím přetížit. Takže vlastně nejmenší výsledek z hlediska trvanlivosti bych docílil jak? Získal? Kdybych si bral, že zatížení na úrovni C0 a třeba pro toto krajní ložisko ten poměr, kdybych prohlásil, že v zásadě 2, ono bude něco nad 2, dal to na mocninu 3, protože se jedná o kuličkové ložiska, tak je to zhruba něco 8násobek milionu, takže někde kolem 8 milionů otáček je ta hranice mezi statickým zatěžováním a tím cyklickým. Takže pro toto konkrétní ložisko někde mírně nad 8 miliony cyklu by už se bylo kritičtější ta únava a výpočet té základní trvanlivosti, samozřejmě při 90% spolehlivosti, a pod tímto počtem vlastně pro mě by bylo stížení pouze ta statická únosnost, takže já už nesmím vlastně zatěžovat nad tady tuto mez, protože bych to přetížil staticky. Jo? Tak, teďka taková zajímavá aplikace pro vesmírných zařízeních, jako jsou družice, tak se používají zařízení, třeba jsou komunikační satelity, jedna z těch zařízení, a jejich základní funkcí je to umožňovat komunikaci. A proto, aby umožňovali komunikaci, tak potřebují natáčet antény. A pro to natáčení antén se používají aktuátory, což se seskupuje, aby to mělo pohyby v několika osách a umělo vlastně vytvořit kompletní nasměrování na daný bod.
tak se to seskupuje do jakýchsi třeba celků, dvou. Tohle vlastně to, co víte uprostřed, tak je spojení dvou takových rotačních aktuátorů. A uvnitř toho rotačního aktuátoru jsou ložiska. Ty se musí taky navrhovat pro podmínky. Ty podmínky jsou poměrně náročné, teploty se můžou, jenom při této oběžné dráze je to poměrně malý rozsah, když jdeme potom na hluboký vesmír, tak je to ještě daleko větší rozsah, ale tady třeba typicky je minus 50 až 90. Je tam velmi nízký tlak, takže jako poměrně vysoké vákuum, ale ne zas tak vysoké jako v hlubokém vesmíru a typickou životnost můžeme chtít 10 let. A my potřebujeme zajistit tu spolehovou funkci. No a proto, aby jsme to vyřešili, tak zase aplikujeme testování a v tomhle případě my vlastně ten základní, tu trvanlivost umíme výpočtově ošetřit, ale neumíme ošetřit to, protože tady tyhle pohyby dochází velmi pomalým rychlostem, kdy ty kontakty jsou mazány, řekněme, ne tak dobře, jako kdyby ty pohyby byly rychlé, tak potřebujeme testovat i tu odolnost na to opotřebení a potřebujeme i testovat například odolnost vůbec, výdrž toho mazání. Takže já mám možnost řešit dva typy mazání, buď suchou cestou, anebo pomocí kapalných maziv. Kapalné maziva klasické se v této aplikaci nepoužívají, používají, když už tak plastické maziva, což bylo použito i tady. A bylo to asi speciální plastické mazivo, které zvládne ten daný vákuum a vlastně nevypaří se. Ono se ve skutečnosti v tu chvíli odpařuje a já musím navrhovat i v náplň tak, aby za 10 let se celá neodpařila. Takže tam řada zajímavých věcí. Co je další takové krom... Takže tady, abyste v toho viděli, že ta trvanlivost je ve skutečnosti jenom jeden mezní stav, který je pro vás tím základem, co se učíme, ale ve skutečnosti potom v té konstrukci řešíme daleko další věci a složitější věci. Krom toho, co můžeme dál řešit, tak je to, aby nedošlo ke statickému přetížení a nejkritičtější je start té družice. Když dochází ke startu, obrovské vibrace a během toho může dojít právě ke statickému přetížení. Takže řešíme dynamicky tu úlohu té družice, jak je v tom nosiči umístěna a jaké zrychlení na ně můžou být aplikovány, což přenášíme až na ty ložiska a řešíme, jaké maximální dynamické síly tam mohou vznikat. Řešíme tuhost toho ložiska, protože třeba ty satelity musí mít nějaké vlastní frekvence, měly dobrou dynamiku, aby ta komunikace byla stabilní, tak řešíme tuhost toho uložení. A ještě některé další, třeba i teplotní dilatace, jak moc se ta tuhost změní s teplotní dilatací. V té konstrukci se používají třeba různé materiály, které mají různé tady tuto dilataci a tím, jak tam vznikají i teplotní gradienty, tak se vytváří potom specifické předpětí na ty ložiska a podobně. Takže je to předmětem samozřejmě testování, potom v reálných podmínkách, co značí testování v termální vakuové komoře, což je to zařízení vlevo, kde se snažíme simulovat zrychleně nějaký stav nebo cykly, které simulují vlastně celý chod toho ložiska, takže se třeba pohybujeme jenom o několik stupňů nebo i někdy i méně než stupeň, a děláme třeba miliony cyklů. Pojďme na ten další problém. Takže už tady pomocí tohoto vlastně víme, jak postihnout vlastně jiný zátěžný stav. Když máme dané ložisko a víme, že vydrží prostě milion otáček pro tu C0, ale víme zároveň, že ho nesmíme zatížit C0, tak umíme přepočítat na nějaký reálný, že víme, že v praxi by znamenalo, že ho zatěžujeme třeba jiným zatížením F, tak to takhle umíme vlastně nadimenzovat, spočítat. No a teď je otázka, to umíme vlastně, tenhle vztah funguje jenom s 90% spolehlivostí. A co když ten větší? A když ten větší, tak my si můžeme vlastně představit, že tady tahle křivka, je pro tu 90% spolehlivost. A teď se zeptám, jak by ta křivka vypadala pro nějakou jinou spolehlivost. A nebo ještě jinak se můžu zeptat, jak bych toho Weibulla tady byl schopen nakreslit.
případně jakoby z toho vejbu a rozdělení tu distribuční funkci. Jde tam nakreslit, jenom ne do 2D grafu. Takže to vejbulovo rozdělení by tady bylo vlastně ta třetí osa. A my vlastně toto tím, že to je L10 s tou 10% poruchovostí, tak je to vlastně tam, kde ta distribuční funkce je na těch 10%. Takže když bychom k tomu přidali vlastně ještě třetí osu, tak já bych takhle měl vlastně v té třetí ose kreslit tu distribuční funkci. A v tu chvíli, a tohle je vlastně jenom taková vrstevnice k tomu 3D grafu. A v tu chvíli, když chci vyšší spolehlivost, tak vlastně já zvolím jinou vrstevnici. Já se jakoby, toto je pro mě řez jednou z těch rovin v tom 3D grafu. A já vlastně docílím toho, že vyšší spolehlivost bude zde, nižší spolehlivost bude zde. Jo? Ono ta distribuční funkce tady takhle nabíhá. Tady vlastně tady by byla ta poruchovost vlastně teoreticky nula začínala a postupně rostla, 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 tak bude 10% budu tady a pak bude ta poruchovost jenom větší a větší a větší. Jo? Měl bych vlastně ta distribuční funkce bych měl hledat orientovanou primárně tady jakoby v tomto směru. Takže od toho už jsme si vysvětlili, že vlastně ta vyšší spolehlivost je vždycky směrem jakoby dovnitř toho grafu, takže jakoby směr počátek. A potom já pomocí, když dám parametry toho vejbula rozdělení, tak umím vlastně přepočítat, když mám nějaký referenční stav, vím, že vlastně zatěžuju nějakým F1, a tady je to, a vím, že přitom to má nějakou trvanlivost L, tak já vlastně umím dovodit a umím se přesunout s vyšší pravděpodobností to bude mít menší trvanlivost při stejném zatížení. To je ten posun, který tam je první naznačený z bodu A do B. No to, z toho, když jsem to teďka takhle ilustroval, jak by to mělo vypadat v 3D, tak je to zcela jakoby představitelné. Takže já umím tady dát nějaké L s čarou, řekněme. Já si to označím, tady to máte jako XB, protože je to pořád jako v bezměrné trvanlivosti nakresleno, ale to je jenom jiná vlastně a jiná jednotka, která je tam vykreslená. No a tohle přesně dělá potom ten vztah, který tam máte. Takže ten vztah vychází formálně z toho vejbula rozdělení, z toho matematického modelu toho rozdělení. A tím, že mám parametry toho rozdělení, tak jsem právě schopen přepočítat z jedné spolehlivosti na nějakou jinou. No? Já myslím, že v tom vztahu už jsme si řekli, co ty parametry znamenají a myslím, že nic víc jako v něm skoro nenajdete. Jediné co, takže tam vlastně vstupuje ta požadovaná hodnota spolehlivosti do toho RD. Jo? Takže pokud chci třeba RD 99%, kolik si myslíte, že je taková rozumná pro řadu průmyslových odvětví spolehlivost, třeba pro automotiv? No bylo by to hodně devítek za sebou, třeba 5 devítek za sebou. 99,999. No, to z toho důvodu, že tam je hodně navěšených celků za sebou, v sérii a paralelně, různě složitě řešené a pokud jsou v sérii, tak jedna porucha jednoho způsobí nefunkčnost celého stroje, že pokud celkovou spolehlivost toho stroje chci mít někde na nevím kolika, 98, 95% třeba, tak samozřejmě, když jdu na ty jednotlivé dílčí díly, tak potřebuji velmi vysokou spolehlivost jejich. No, takže tohle je princip, do toho vztahu jenom připočtu a já vím, že z této křivky jsem se vlastně fiktivně dostal na jinou křivku, která je jenom jakoby vrstevnicí toho 3D grafu a tím pádem tady mám tu jinou trvanlivost. Tady vyjádřím jako XB bezrozměrně, takže mi to vlastně v tom XB vyjádření vyjde ten referenční stav X je vlastně roven 1. Takže potom, když mám požadavek na to RD větší než 0,9, to je ten B stav, bod B, tak to XB bude jaké? Bude větší než 1 nebo menší než 1? A to RD je větší než 0,9. Když to RD požadované je větší než 0,9 a ta bezrozměrná trvanlivost v tu chvíli to XB mi vyjde, prakticky to bude dělat na cvičení, ale teďka samozřejmě menší, jo? To je ta kratší
trvanlivost, takže mi to vyjde menší než 1. Když by to RD bylo větší než 0,9, a teda menší než 0,9, tak by to bylo zase větší než 1. No a já v první fázi jsem to schopen udělat na úrovni zatížení C a v další fázi samozřejmě jsem schopen to přepočítat i na nějakou jinou FD. Takže vlastně já v první fázi, kdybych chtěl, tak já si můžu to Cčko, my běžně definujeme jako z 90% spolehlivosti a já bych si klidně mohl, a to tak bývá, že se uvádí ještě takzvané, toto se někdy taky označuje jako C10, ale může být i C5, C2, C1 a podobně. Což byly hodnoty toho C přepočtené na vyšší spolehlivost, což primárně implikuje vlastně ten posun z bodu A do bodu B. Já získám tu křivku takhle posunutou a pak po ní se pohybuju už běžně z bodu B do bodu D pomocí této rovnice, jak jsme si tady uvedli. No, takže v tom není nic složitého. Myslím, že když představíte ten 3D graf, tak to nebude složitý. Tak, ještě jsme nezodpověděli jednu důležitou otázku. Já jsem zatím hovořil vlastně tady o síle F a někdy předtím jsem už hovořil o takzvaném ekvivalentním statickém zatížení. A je to vlastně ta cesta, jak sečíst axiální a radiální zatížení. Jsem říkal, že to je jistým způsobem jabka a hrušky a právě to, jak je sečíst, je tady tento vztah. Že co bylo zjištěno, bylo to, co je na tom obrázku zase ty body. Vlastně pokud jsme provedli experimenty, kde jsme mohli ovládat jak radiální, tak axiální sílu a nezávisle, a teďka variovali jejich poměr a dělali to pro jedno ložisko, tak jsme najednou zjistili, že ty experimenty nám vykazují tady tento charakter vlastně chování. A najednou byla vlastně cesta, jak to namodelovat jako bilinárně. To znamená, my máme potom jakýsi hraniční bod E a tu oblast směrem doleva, tak u ní se zjistilo, že vlastně nevýznamná axiální síla. Co to vlastně fyzikálně znamená? Fyzikálně znamená, že pokud mám nějaké radiální zatížení, tak já do určité úrovně axiálního zatížení vlastně vůbec neprojevuje se na té trvanlivosti. A až překročím určitou mez, tak začne být lineárně závislé. A takhle přesně se k tomu, řekněme, objevil postup, jak to řešit. Takže první věc je o tom, jak určit tu hranici toho Ečka. A to Ečko je parametrizované na základě toho levého sloupce. F0, axiální síla, děleno C0. Pozor, že to Ačko tam není exponent, ale jenom jakoby dodatek tomu té informaci pod čarou. Takže stačí dát F0, což je jakýsi základní výpočtový faktor, další konstanta, kterou získáte u ložisek v katalogu, krát axiální síla a podělím to C0 a získám řádek v té horní tabulce. A ten řádek mi určuje vlastně tu mezní hodnotu toho E. A to rozhodnout, jestli volím skupinu sloupců, které mi říkají, ano, ta axiální síla je nevýznamná, což říkají tady vlastně tady ten modře orámované sloupce, anebo volím koeficienty tady z té červené oblasti, které mi říkají, ta axiální síla je výrazná, tak významná, tak závisí právě na toho poměru FA lomeno FR. Takže já si potom vyjádřím, kolik je FA lomeno FR, pokud zjistím, že je větší než Ečko, jinými slovy vlastně to značí, pokud FA je nad, tady třeba pro tento případ, 28%, tak to značí, že automaticky je významná ta axiální síla a musím vzít tady ty koeficienty tady z této strany. Jo? Ty koeficienty použiju potom do toho finálního vztahu, který má vlastně, už jsme si jednou řekli, tady tenhle charakter. Ten x koeficient je vlastně váhový koeficient radiální síly a y je váhový koeficient axiální síly. Vidíte, že ta axiální síla v momentě, kdy se přesuneme do tady těchto sloupců, je potom podstatnější, vlastně má větší než 1 ten váhovou hodnotu. Takže tímto způsobem já získám to P, což mi potom nahradí to F v té základní rovnici trvanlivosti.
No, takže ještě jednou, co jsme tímto vyřešili, vyřešili jsme případ, kdy kombinované zatížení axiální a radiální zredukujeme na ekvivalentní dynamické zatížení, které má pouze radiální orientaci a takovéhle můžeme použít vlastně v té základní rovnici trvanlivosti. A tady v té, potom vidíte tabulce, kde je ten výpočtový součinitel F0, kde zjistit, a samozřejmě C0 jsme si ukazovali. Prakticky to uvidíte na cvičeních. Tady pro zajímavost je obrázek nejmenšího ložiska, ale víte, jak to, když v nějaké době ukážete nejmenší ložisko, tak může existovat vždycky ještě menší, hned týden na to. Tady je třeba pro představu, jak malé ty ložiska mohou být. Opravdu nevím aplikaci, bylo by to možná v nějakém jemném stroji, někdo by mohl přemýšlet o hodinkách, ale v hodinkách se valivé ložiska úplně nepoužívají, jsou tam takové speciální konstrukce ložisek, spíše řekněme kluzných. Další důležitá věc, a to je, doposavat, když si to vezmete, tak už víme, jak zacházet s pravděpodobností. Víme, jak přepočítávat, vlastně pohybovat se po té křivce, to znamená přepočítávat z jednoho zátěžného stavu na jiný, a tomu odpovídá samozřejmě jiná trvanlivost. Víme, jak modifikovat vyšší spolehlivost, protože v základu tenhle přepočet děláme, když je to základní výpočet pro 90% spolehlivost. Víme, jak se posunout na vyšší spolehlivost, nebo naopak nižší. A co nám ještě chybí? Chybí nám nějak si popsat a říct, jak vlastně přistoupit k tomu, když máme stroj, tak není řečeno, že vlastně je cyklicky zatěžován vlastně pořád stejnou úrovní toho zatížení. To znamená, ať už je to FA a FR, tak nemusí být vždycky to třeba 1 kN na půl kN po celou dobu chodu toho stroje, ale můžeme tam mít různé spektra nebo různé zátěžné stavy. A to je přesně obrázek na tom pravém, jo, nahoře. Představme si tu úlohu, že to ložisko je 50% času, a pojďme klidně nějaký příklad si napsat, tak máme první zátěžný stav a tady máme čas vyjádřený v procentech a tady máme tu hodnotu té síly. Takže ten první, což tady může být třeba F, a tohle by byl teda první stav zátěžný, druhý stav a třetí zátěžný stav. Takže řekněme, že 50% toho času je to zatěžováno 2 kN. A pak máme stav, který nastává v 30% případů a dojde k drobnému přetížení, protože je třeba provozován ten stroj na nějakém maximálním zatížení. Může se jednat... Tady je třeba příklad hřídele domíchavače betonu. Možná to třeba může být i klidně tento případ, nevím. Takže třeba na 3 kN a pak máme ještě nějaké extrémní stavy, kdy 20% času je to zatíženo třeba 4 kN. A teď otázka je, jako jak s tím pracovat, jak to vlastně do toho spojit. A to, jak s tím přistupujeme, je Palmgren-Minerovo pravidlo. Taky se to někdy označuje jako lineární kumulace poškození. A to, co je nejdůležitější pro vás, je pochopit vlastně to, co je v tom modrém obdélníčku. Když pochopíte to, tak myslím, že z toho umíte dovodit všechny ty další věci, které vypadají daleko složitější na těch zbylých slidech. A já tady vím vlastně jako relativní podíl mezi nimi, ale to, co nevím, je L. Já nevím vlastně, jaká bude ta trvanlivost, že? A co když mám ložisko, které má C-čko, mohli bychom si z nějakého předchozího slajdu třeba vzít konkrétní ložisko, no to tady nejsou, jsou tady jeho označení, že i kdyby to bylo to 62.00, nebo nějaké únosnější, 62.03. Tak kdyby toto ložisko má C-čko 9,95, tak tady podle toho pravidla
já pro každý ten zátěžný stav umím dopočítat tu L10. Souhlasíte? To už umíme pomocí tamtoho vztahu. Jo? Pro ten první zátěžný stav to bude, když to zjednoduším do 10, tak 10 děleno dvěma, 5 na třetí, krát milion a mám to v otáčkách. Pro teď druhý to bude 10 děleno třemi, takže 3,333 periodicky na třetí, krát milion a mám to zase v otáčkách. Pro teď čtvrtý to bude, bude 10 děleno čtyřby, je 2,5 a třetí, krát milion, zase v otáčkách. A teďka, když vím jejich podíl, tak já vlastně potřebuji pro každý ten stav budu mít L1, ono by to správně bylo L10 pořád, že? Ale tak tady dám jedničku, tady dám dvojku a tady dám trojku. A já potřebuji vlastně, já celkově potřebuji dostat jedničku a vždycky mi jde o poměr L na tom prvním stupni, to znamená, nemusím to ani velké L, můžu to označovat spíše malé L, to znamená ten skutečný počet otáček, který to tam proběhlo, děleno L10, to, co jsem spočetl. Takže a tady tohle L je vlastně skutečný počet otáček, které to odběhlo, tohle je ten mezní, kterou mám tu kapacitu při tom daném zátěžném cyklu. A když bych byl na jedničce, tak já vím, že to L může být vlastně až to ta hodnota. Ano? Jo. Děkuji. Tak. Pravá tabule 3. Levá tabule. 6. Tak. No, to je trošku nepříjemné. Je tam celá tabule? Ne. Tak mám trošku neskušenost. Nemusel jsem to zadání napsat na pravou a řešit to na levé. Tak, takže v momentě pro ten první zátěžný stav vlastně by tady ten můj skutečný počet otáček, který tam odběhnu, mohl se tomu rovnat. Ale když začnu vlastně přičítat další zátěžné stavy, tak já začnu vlastně jakoby lineárně přičítat, jako kumulovat to poškození. Takže ono to bude vypadat takto, tady na tom druhém, a pak samozřejmě i ten třetí. No. A z toho už asi tušíte, že když tam mám všechny ty tři a takhle je sčítám vlastně lineárně a mám mi to dát jedničku, tak když už tady na tom zátěžném stavu, já teďka vím 50%, tady to má 30 a tady 20. Takže já už vím vlastně poměry mezi nima. Takže já potom hledám nějaké moje L, kde L1 bude 0,5 krát to L, to L2 bude L krát 0,3 a to L3 bude L krát 0,2. Já vím, že z toho je mojí finální trvanlivosti. 50% času budu otáčet při tady této mezní základní trvanlivosti, to je jakoby ta mezní hodnota. 30% na tomto, 20% na tomto. A když bych se takhle upravil, ty hodnoty jsem vlastně dopočítal, kdybych použil ten vztah, tak toto číselně vím. A vlastně zbyde mi tam jedna neznámá, to je to velké L. No a myslím, že pochopení je právě tohle vlastně, ta kumulace probíhá v té, řekněme, časové ose, ale neprobíhá v té zatěžovací ose. Já to nemůžu sčítat takhle nějak jednoduše silově. To, jak to můžu silově sčítat, je právě moment, kdy začnu se přesouvat k tomu, abych byl schopen definovat něco, čemu se říká efektivní dynamické zatížení. Já bych samozřejmě tím, že bych to upravil do formy, že bych se přesunul a aplikoval tam tento vztah, tak vlastně umím definovat, že místo toho F chci jakési
efektivní, které bude mít stejný účinek jako tato kombinace tady těchto tří stavů. A teďka pojďme se podívat, co pro to jsme schopni udělat. Jedno, co platí z té základní křivky trvanlivosti, nebo závislosti trvanlivosti na síle, tak to jsme si už jednou říkali, že F krát L na 1 lomeno A je konstantou. No, to je v podstatě to Cčko pro nějaký to Lko. A zároveň, když to vlastně vezmu tak a upravím, tak vždycky tou konstantou, já to umím klidně tu konstantu vlastně převést na jinou konstantu tím, že to celé umocním a budu mít F na A krát L a to se rovná jiné konstantě. No a potom mi to vlastně říká, že konstanta se rovná vždycky F na A krát L1 a to se rovná F2 na A krát L2. A je to vlastně ekvivalentní v tom grafu ploše toho obdélníku. Takže tohle mi potom dává, jak přepočítávat vlastně stavy přímo mezi sebou, tak v momentě, kdy mám linearizované to L a v podstatě celé jsem převedl na mocninu toho A. Takže potom míra poškození, kterou můžu definovat, tak je právě tady tahle věc. A v dalším slajdu tu míru poškození umím zase načítat tímto způsobem, takže jsem schopen ty jednotlivé zátěžné stavy na exponent A krát tu danou počet otáček na tom zátěžném stavu takhle sčítat. A když bych chtěl přejít v ekvivalentní stále ekvivalentní zatížení, tak já bych vlastně tady této míře poškození dal roven to ekvivalentní zatížení na A krát suma těch L1 až L3 a potom úpravou bych dostal tady tento vztah. No, takže já bych vytvořil na jedné straně vždycky to zatížení na exponent A krát daný počet otáček v sumě a to by se muselo rovnat tomu ekvivalentnímu statickému zatížení, stálému zatížení na exponent A krát suma všech těch L1 až L3. Z toho bych to upravil a mám definici vztahu pro toto ekvivalentní zatížení. Je to víceméně jenom matematická hra, ale myslím si, že nejdůležitější pro to pochopení je tento princip, z mého pohledu minimálně. Samozřejmě pokud máte úlohu na výpočet efektivního, tak umíte i s tímto vycházet. Když byste šli, kdyby se někdo zeptal ještě v té úloze, nejenom zjistěte L, ale zeptal se, teda najděte efektivní stále zatížení, tak jak byste to udělali? Velmi jednoduše, ne? V první fázi byste dopočítali to L a v druhé fázi byste otočili ten vztah a vlastně hledali, pro jaké F bude to L rovno vlastně to, které jste spočetli a jediná, to Cčko by bylo konstantou a jediná neznámá by byla právě to F, že byste museli určit to F. Jo? Protože byste vlastně vycházeli, že ty dvě situace jsou si rovny. Tak, proč se to ale hodí takhle znát, je proto, aby jsme uměli vlastně dovodit, jaký účinek má právě nějaká nestálost toho zatížení. Protože jedna věc je, jestli to přechází mezi těmito stavy, ale poměrně třeba další rozměr je to, kdyby i na těch zátěžných stavech ještě docházelo k nějaké drobné fluktuaci. A tohle potom vyjadřuje provozní součinitel, který pokrývá dynamické vlivy, takže provozní součinitel, a ten se, tady vidíte, může pohybovat v těchto rozsazích. Takže v případě, jsou tam nějaké střední rázy, tak může být třeba 1,5 až 3. A na dalším slajdu je potom ukázáno vlastně, že pomocí tady tohoto principu jsem schopen definovat ten součinitel. Takže výstupem tady tohoto odvození je, jaká je definice pro
nebo jak jsem schopen spočítat tady ten provozní součinitel. A řekněme, že mým vstupem je to, že modeluju, že ta síla má nějaké harmonické chování, to tady úplně perfektně znázorněno není, ale je to vystiženo minimálně tady, takže ta v čase po otáčce toho stroje si můžu představovat, že ta síla se rovná její střední hodnota plus amplituda té fluktuace silové krát sinus omega. No a potom z této definice, která je jenom zapsáno pro diferenciál, takže vlastně přejde to v tu chvíli na integraci a jsem schopen to samozřejmě integrací tady tohoto vztahu potom dostat se tady k takovémuto vztahu a vidíte vlastně trošku pozadí, jak bych mohl to AF vlastně kvantitativně dostat na základě nějakého modelu průběhu té síly v čase. Pojďme se teďka posunout dál k té modifikované rovnici trvanlivosti. Měli jsme základní a pro tu základní jsme si už dokázali pokrýt jev vyšší nebo faktor vyšší spolehlivosti. Dokázali jsme si už vysvětlit, jak to funguje, když mám různé zátěžné stavy. A přesto se můžeme teda ptát, co je vlastně ještě pro tu modifikovanou rovnici jakoby k dispozici, co bychom tam ještě chtěli pokrýt. A ono přece jenom jsou ještě další faktory, které ovlivňují život. A to, co se tady můžete pamatovat, tak v tomto slajdu nejdůležitější je, jaký je vlastně ten základní přístup k té modifikaci. Není to nic složité, ale je to prostě, přidám tam další nějaké lineární faktory, nebo faktory, které lineárně modifikují tu trvanlivost. Takže podle normy ISO jsou dva, A1 a ISO, ty faktory. Podle Timkenu jich může být třeba, já nevím, kolik tady je, 7, 8. Takže už různé zdroje uvádějí jakoby různé přístupy, to je v celku normální, proč ne? To, co si z toho pamatuju, tak je to, že ten hlavní přístup pro tu modifikaci je to, že tam předřadím prostě faktory, které mi dál mají charakter říct, tak dobře, to A ISO bude třeba 0,7, takže mi to dalších 30% zredukuje. A další, co si můžu pamatovat, je to, že to, co chci zohlednit v té modifikované rovnici, jsou vlastně další vlivy. A teď se pojďme bavit, jaké ty další vlivy jsou. A jsou to v zásadě tady tyto. A přičemž řadu z nich jsme už pokryli, když to vezmeme. Tak kvalita materiálního zpracování je v zásadě zakodovaná a nějakým předpokladem toho C-čka od toho ložiska. Tvrdost oběžných zdrah a valivých těles je to stejné. To je vlastně už potom měřitelná hodnota, řekněme, do jisté míry té kvality materiálu. I když za kvalitou materiálu nutně nemusíte vidět jenom tvrdost, ale dost často třeba i čistota a množství měsků. Geometrie a vnitřní konstrukce zase pokrytá v C-čku, vnitřní rozložení, zatížení, to částečně pokrývá to, že počítám to ekvivalentní dynamické zatížení. A proměnlivost jsme si tady taktéž na tom předchozím slajdu ukazovali. To, co jsme zatím ale nepokryli, tak je účinnost mazání, viskozita maziva a znečištění. Tu spolehlivost jsme si taky pokryli. Takže to hlavní, co tady se přidává, jsou tyto faktory. Kvalita nebo účinnost mazání, viskozita maziva, které použiju, a znečištění, respektive filtrace, jak čisté to prostředí dokáží zajistit. Tak tady jsou nějaké typické křivky, co mohu očekávat. Pokud si vzpomenete na kurz tribologie, tak to vlevo na ose X je parametr mazání. Vzpomněl si z vás někdo na parametr mazání a jeho definici? Nebo aspoň typově, co jde. Tak jestli si vzpomenete, tak podstatou vlastně mazání, jak hydrodynamického, tak elastohydrodynamického, je úplné oddělení povrchu. To tam skutečně může nastat, to je první taková věc, kterou byste měli brát potaz, a já mohu dokonce to počítat, kdy tomu dojde. A závisí to na to oddělení na dvou věcech. První věc, jak tlustý film dokážu vytvořit, což závisí na geometrii, viskozitě, rychlosti, otáčení a dalších věcech. A pak to taky závisí na drsnosti těch povrchů, že?
Protože já vlastně o plném oddělení hovořím tehdy, kdy skutečně veškeré ty výstupky se dostanou do takové vzdálenosti, kdy není už velmi malá pravděpodobnost, že budou někdy v kolizi. A to je vlastně můj ultimátní cíl, jak docílit až teoreticky neomezené životnosti. Samozřejmě v tu chvíli ty výčtělky už nejsou, už málo kdy dojdou do kolize, nemám klasické opotřebení, ale pořád ty povrchy přenášejí to kontaktní zatížení, to hercové rozložení, napětí tam je velmi podobné u tomu herci a pořád je to vystaveno tomu kontaktnímu únavě. Proto to taky řešíme i v tomhle případě. Ale někdy tu kontaktní únavu umí modifikovat ještě to, že je to provozováno ne takto v odděleném stavu. Což právě zastupuje jeden z těch parametrů a je to vlastně vykresleno tady na tom obrázku. Ten parametr mazání, já bych měl usilovat o trojku, protože je definován jako tloušťka filmu děleno střední kvadratickou odchylkou povrchu RQ. A trojka je právě takový stav, kdy pro běžné povrchy je už právě malá pravděpodobnost, že dojde k interakci dvou výčnělků, řekněme. A tady vidíte, že ono v praxi bylo zjištěno, že samozřejmě nemusí to být nutně trojka, ale může to být i třeba někde kolem jedna něco, je ten dopad na životnost, který taky může identifikovat velmi jednoduše, to je na tom ose Y, jednička je tehdy, kdy takhle kvalitní mazání vlastně nemá neutrální dopad na tu životnost. Kvalitnější mazání může teoreticky až trojnásobně zvětšit a horší mazání je může zase několikanásobně snížit. No? Takže na ose X jednoduše parametr, který vystihuje, řekněme, kvalitu mazání, to znamená stupeň oddělení těch povrchů. Určitě si pamatujete, že jsou ty základní režimy mazání kapalinový režim, v něm jsou ty HD a EHD režimy, pak je smíšené mazání, pak je mezné mazání. Popisuje to Stribeckova křivka. Takže tohle je ten levý obrázek a ten pravý obrázek je filter rating, to znamená asi nějaká základní parametr filtrace, to znamená, jak velké částice dovolím, aby prošly tím filtrem. No a pokud dovolím větší a větší, tak se mi snižuje, tady je to L50, jako v násobcích milionů třeba vyčíslená. To není podstatné, důležité je jakoby přijmout ten, řekněme, trend. Tak a teďka vzpomeňme to, že ta modifikovaná rovnice ve skutečnosti potom má udělat vlastně dva úkoly. První úkol je zahrnout spolehlivost. Je to trošku, my jsme vlastně teoreticky rozebrali, ale tady ta modifikovaná rovnice trvanlivosti, my jsme si řekli, že k tomu máme to bezrozměrné XB, které právě menší než jedna, když to RR požadovaná spolehlivost vyšší než 90, tak tady to jenom zaobalíme do koeficientu A1, takže místo XB to bude A1 a je to vlastně to úplný ekvivalent. To se vlastně bavíme něco, co je specifikované podle normy, takže vlastně jako bychom tomu samému dali jiné označení, které podle vlastně normy. No, předtím jsme použili spíše označení, které se vázelo, které třeba bylo používáno při nějakém odvozování celých těch zákonností a principů a teďka řekněme tak, jak je to popsáno v normě. Ale ta podstata je velmi podobná. Jo? A to, co tam vlastně vidíte pro tu A1, je potom ten stejný vztah pro ten Weibull, jenom s dosazenými těmi parametry. A druhý tím parametry je to AISO, který mi vyjadřuje kvalitu mazání a čistotu filtrace. Je to v tom rámečku, že je to funkcí toho ECU/P a toho kapa. A tohle už jsou větší detaily, myslím si, že nemusí být požadováno, abyste tomu úplně supertálně rozuměli. To, jaký má dopad na tu spolehlivost, nebo na ten součinitel A1, vyšší spolehlivost, ukazuje prakticky tento graf. Že pokud jsem říkal, že chceme třeba i několik devítek spolehlivost, tak v tu chvíli zredukujeme trvanlivost na méně než 10%. Takže to je jenom z toho asi víc. Tam vidíte potom, že to L se podle toho označuje, takže umíme definovat, L10 je základ, proto je to jednička, a když chceme třeba L02, tak by to znamenalo 99,8% spolehlivost a měli bychom tu A1 faktor 0,12. A pojďme si komentovat tu druhou část, to je to AISO. Tam se vyjadřuje, tohle ukazuje vlastně ten souhrnný vliv. Je to funkcí kappa a funkcí to, co je na ose X.
to na ose X, tak to Ečko zastupuje kvalitu filtrace a to kapa vyjadřuje, řekněme, kvalitu toho mazání. Dá se říct do jisté míry, že je to vlastně takový ekvivalent toho parametru mazání. V té normě je to zase trošku jinak definované, tam je to definované jako minimální nezbytná viskozita pro docílení toho plného filmu za daných podmínek provozních a já vlastně k tomu si říkám, ano, tak to moje použité mazivo je prostě na té hodnotě, vyšší než ta hodnota nebo pod tou hodnotou. Takže to je jenom jiná cesta, jak je uděláno to stejné. A tady je jenom příklad toho součinitele znečištění. Tam vlastně můžeme si citovat nebo zkusit přečíst některé řádky. Takže pokud bychom měli zařazený třeba olejový filtr, jemný filtr a tak by to pro daný průměr bylo třeba 0,6 až 0,5. A naopak prostředí, v němž pracuje ložisko, je velmi znečištěné, uložení nevhodně utěsněné, tak ten faktor může být někde až mezi třeba kolem 1/10 a níž. A když se to promítneme do tohoto grafu, takže zkusíme si porovnat, že tohle bude mít dopad na ten poměr lineární, takže v prvním případě se zredukujeme z jedničky na třeba 0,5 a v druhém případě až někde na desetinu a míň, tak zhruba z toho pochopíme, jaký ten vliv na tenhle součinitel má. To znamená, klidně se můžeme dostat z nějaké padesátky až na stav třeba 1, to znamená snížit se vlastně 50krát tu trvanlivost. Takže zase to může mít velmi podstatný vliv. To je asi to hlavní, co z toho byste mohli získat, jaké se povědomí a pocit o tom, jaký vliv to může mít. Tak, tohle jsou potom ty grafy té kinematické viskozity, jak jsou v té normě, které se určují a to je tam minimální viskozita, ta referenční viskozita v tom pravém grafu, na té Y-ové ose, v závislosti na průměru toho ložiska a provozních otáčkách. No a tohle už je samotný konec té přednášky. Já se omlouvám, že jsem zapomněl změnit číslování, takže jste mohli hrát takovou hru, kdy už bude konec. A teď už jsme velmi blízko toho konce. A tady mám jednu z úloh, jak se změní trvanlivost vyjádřená v hodinách jednořadého kuličkového ložiska, přenášejícího axiální sílu. A jestliže se z osminásobí nepřenášejícího axiální sílu, pardon, takže to čistě radiálně zatížené, a jestliže se z osminásobí jeho zatížení a současně se sníží otáčky jeho vnitřního kroužku 64krát. Tak první věc je, na jaký ten vztah to asi je, výpočet. Ale co? Nejdřív pojďme zodpovědět, který ten vztah? A to ono to bolí. Tady tento, jo? Takže to je na ten vztah pro základní trvanlivost ložiska. A vlastně my pomocí něho chceme vlastně porovnat ty dva stavy. A v těch dvou stavech se vlastně nemění vždycky jenom F, ale mění se i L. Takže když se na to podíváme, tak v první fázi tady máme zapsáno, co platí. Takže v nějakém druhém platí, že to F2 je osminásobek toho F1 a zároveň ještě počet otáček, které respektive rychlost otáčení se 64krát sníží. Pardon, ještě úplně to samozřejmě není na tento vztah, ale měli bychom použít tu variantu, kde tady je 60N, jo? Tu, kterou vlastně jsme, kde figurují také ty otáčky toho ložiska. No a to řešení je
v celku jednoduché, takže pokud budeme hledat ten poměr mezi těmi trvanlivostmi jako L10H2 ku L10H1, tak pro každý ten stav umíme zapsat tu rovnici. Víte, jediné, co změní, tak je F2 a F1 pro daný případ a vlastně N2 a N1 pro daný případ, přičemž my vlastně všechny ty věci, když bychom je upravili, tak je umíme umocnit tu, ten podíl, nebo ten, no, ten zlomek C lomeno F2 a C lomeno F1 a umíme zkrátit všechny ty zbylé věci v tom druhé části toho zlomku. A zbyde nám tam, že je to vlastně v tu chvíli lineárně závislé na tom N-ku a na tom F-ku to závisí s třetí mocninou. Takže když to potom upravíme, tak dostaneme 1/8. Ale mohli bychom to vlastně nejenom vyčíslovat, ale i tak to vlastně upravit a zkrátit. No, tam samozřejmě výhoda je potom dosadit za to F2 jako násobek toho F1, tím můžeme zkrátit i ty F1 a vlastně celé to upravit do té finální podoby 1/8. Takže se osmkrát, odpověď byla osmkrát, se sníží. To je vše pro dnešek. Já jsem nevyužil čas úplně zcela, ještě de facto 5 minut by mohlo zbývat, tak určitě prostor pro nějaké dotazy. Já se první zeptám, je ta linka jistým způsobem jakoby zřejmá? Ty hlavní výpočty, jestli jsou byly pochopitelné, nebo vám z toho pořád... Samozřejmě to jakési plné uvědomí a přijmutí ještě třeba vyžaduje minimálně to procvičení a trošku delší čas nad tím, ale myslím si, že bylo z toho zřejmé, co všechno jakoby u toho můžeme řešit, pomocí čeho je to řešené a v mnoha případech to samozřejmě je potom vztahy, které si třeba nemusíte pamatovat, ale spíše mít z toho povědomí o těch principech, které tam fungují. Tak, jestli nikdo nemá žádný dotaz, tak já se rozloučím a někdy příště. Naschledanou.